Zdravím. A koukejte, kdo tady je. Já to ještě dám kousek dál. Ahoj. Bude to slyšet? Slyšet to bude, ale... Počkej, já to musím nahodit. Takhle. Takhle to bude. Ty natáčíš přední kamerou? No, streamy jo. A je dobrá. Jo, stačí to. Přijela velká hvězda, Annie. Přijela velká hvězda, Míra Lecián, přesně tak. Někým nenáviděn a někým obdivován. Co, Míro, jak se máš? Dobře, co ty? Hele, taky neviděli. Dobrý, taky dobrý. Dlouho jsme se neviděli, já si myslím, že tak 3 měsíce, 4. Dneska jsem měl cestovatelskou. Jedu pozdě, vracím se na Jižní Moravu, takže dlouhý den. A tak no, vzal jsem poslední novinky, nejnovější. Já nevím, rovnou na to vletíme. Jo, to jako určitě, určitě. Já jenom chci říct, přátelé, že samozřejmě stream byl plánovaný od vody, ale z časových důvodů se to nezvládlo, protože dneska bych na místě byl až někdy kolem 7 hodiny a to zase Míra, ty ještě jedeš domů, že jo, máš nějaký 4 hodiny? 3 hodiny. No, takže stream třeba bude hoďku 2 a pak by si přijel hodně pozdě, takže... Takže je to tady od nás ještě. Zdravím vás. A jenom mi napište, jak nás vidíte, jak nás slyšíte. Já se podívám. Máš druhý telefon na komentáře? Nebo nemám, nemám. To se můžeme dívat u mě, že? Tak, přátelé, ještě vám řeknu, že jakýkoliv dotazy směřujte na Míru. Já je tady budu postupně číst a v klidu postupně budeme tady o něčem mluvit. Už to tady mám. Jo? Dobře, OK. Trošku potichu. Tak si to zeselte asi, ne? Ono je to těžký, jo, opravdu já potřebuju zabrat tady tou kamerou, tím předním telefonem všechno. Není to tak jednoduchý, no. Tady je první dotaz, tak já ho rovnou odpovím. Produkt Nash Sweet Tiger Nuts po otevření za 2 dny zkvasil. To jsou ty naše nové partikly. Ano. A oni jsou tak dělaný. Oni jsou dělaný bez konzervantů, aby byly jak kdyby co nejkvalitnější, nejčistější, bez chemie prostě. Oni se vaří v té flašce, ve které potom kupujete. Dělá se to tak, že my prostě nasypeme suchý tygřák do flašky, zalijeme to vodou, zatavíme to víko a v tom se to vaří. Jo, velice pomalu, dlouho a díky tomu je to bez konzervantů, je to prostě čistý ten produkt, přírodní. A samozřejmě po otevření je to hodně sladký, ono se to i doslazuje tím talinem. A po otevření prostě tady v tom počasí to asi hodně rychle to začne kvasit, protože tam hodně cukru a žádná chemie, takže tak. Chytat se na to samozřejmě dá, to já třeba na skvašenou kukuřici chytám, nebo taky jsem krmil. Jasně. A s tygřákem je to samý, znám lidi taky, co ho nechávají kvasit dlouho. A jak proti tomu bojovat, když chcete, aby vám to vytrželo, tak zároveň prodáváme tu himalajskou sůl na to tu kamenou a stačí tam toho prostě nasypat 2 polívkové lžičky do té flašky, pořádně to proštěrkat a samozřejmě to tím trochu zakonzervujete, ale kdyby to člověk chtěl zachovat třeba na další výpravu, tak to doporučuji dát minimálně do ledničky a ještě líp do mražáku, teda to asi nejlepší, tu velkou nádobu. Ale Míro, já jsem jako tak nějak zjistil, že ten tygří ořech rozpouští PVAčko. Jo, tak to je dělaný, to je... Jo? No jasně, abys to udělal, aby to PVAčko nerozpustilo, tak to musíš poupravit trochu, aby tam nějakou tu chemii, co my jsme nechtěli, ale právě proto máme tu sůl v nabídce, ta funguje úplně stejně. Jo, jo. Ty vlastně z té flašky odliješ vodu, dosypeš tam sůl, proštěrcháš tím a ta sůl stačí na to. Proštěrcháš. To je dobrý. To nemáte tady. Ne. Takže přátelé, proštěrcháte. Z moravských stepí jsem vám dovezl nový slovo proštěrchat. A... No, kámošku, dívej. No, škoda. No, a díky tomu to nerozpouští PVAčko. To jsme zkoušeli teď na té poslední výpravě letos. A já jsem si to dobře. Taky poradil, jako, ale... No. Ale trošičku jsem to jakoby zalil a... Jo. Říkám, ty. A nebo stačí zalít jako dostatečným množstvím boostu nějakého, který no, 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 ano, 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 přesně tak. No, ale to jsem tě jen tak jako do toho skočil. A to byl teda vlastně první dotaz.
Trošku slabší zvuk u Míry, ale jinak OK. Budu křičet. Peťa Dusty Volák, zdravíme Peťo, ahoj, ale zdravíme všichni, zdravíme všechny, přátelé. Vážím si toho, že tady jste, Míra je takový vzácnější host, takže jsem rád, že koukáte, Honza Roše, rybaření s Matějem. Tak jaká byla účast na srazu, borci, já jsem bohužel nemohl, skoro mě nějaký moribundus, dost mě to mrzelo. Já bych tohle, na tohle odpověděl třeba v dalším streamu, možná budu dělat stream ještě z mý lodi, takže teď se budeme opravdu věnovat Mírovi, když ho tady máme. Co na řeku Dy, nechystá se Míra, když je to ten kluk moravskej? Chystal jsem se, mám to celý projetý v zimě vždycky, když mám absťák na toho. Ryby. Nech toho. Tak jsem to projel vlastně celý to, dokonce se přiznám, že jsem projel i úsek pod Břeclaví, tam tu divočinu, tam u Lanžhota až dolů vlastně na soutok s Moravou. Hezky. A je to jako zajímavý, ale to už není asi tak kovej kaprový úsek, protože tam jsou různý plitký úseky, je tam celkově málo vody, hodně se tam mění hladina. Ale nad Břeclaví, co já tak nějak mám info, tak ten tlak je tam taky velký a mám to celkem z ruky ode mě, takže zatím se nechystám. To mám radši Moravu. Ale i tak jsem se tam letos vůbec nedostal, takže uvidíme. Jsem říkal, že teďka jsme se o tom s klukama bavili, co jezdí furt dál na Moravu, já se tomu tolik nevěnuju, ale já jsem to vždycky používal, nebo jezdil jsem tam na tu vodu na kratší výpravy, snažil jsem se to tak chytat prostě a díky tomu, že to mám blízko, tak to jde. A tak si to nechávám třeba, až budu starší a mít děti a nebudu si moc dovolit dlouhý týdenní, dvoutýdenní výpravy, přesně, tak začnu jezdit tady ty zase na tyhle domácí vody a teď se věnuju těm zahraničním, takže už mám za sebou jednu týdenní výpravu na Slovensko, jednu týdenní v Chorvatsku, kde jsme byli na konci února, tam to bylo úplně super, to v zimě zase pojedem, to je skvělý, že v únoru, když tady je led, tak ty si jedeš zachytat do Chorvatska a fakt tam člověk nachytá. A není to ještě nějak jako komerční, žádný velký tlak, člověk si tam odpočíne, je tam sám a může se mu dařit. A chystám se ještě na týden na Balaton a na týden do Rakouska teď. A na Balaton jenom jako si tam prostě zajet, ne na závody, ale jen tak ne si na tam... závody, jenom tak na týden. A jaký termín si tam může být? Podzim? To bude. Jo. Až v říjnu, druhý týden v říjnu by to měl být. Mm-hmm. A jedeme na ponton, takový ten, co tam stojí nad vodou. Ten provozovatel toho nás nasedná a naloží na loď, zaveze nás tam a nechá nás tam týden. Jo. Tak to bude zajímavý. Jedeme na dva vedle sebe ve čtyřech lidech. A jenom teda, kdyby byla červená, tak se musíte okamžitě vrátit ke břehu, jo? Ne, já myslím, že zůstaneme na tom pontu, na té stavbě. Jo, to můžete. Jo. Aha, to můžeme, na vodu nesmíš, ale jo, co jo, jsem jo. pochopil, tak to funguje. Jo, takže to je jako ponton přímo. On je nad vodou. Nad vodou. Tak to. No, to stejně musí být zajímavé. To je hodně dobrý. To je normálně na kuřecích nožkách, to je jak ta půdka z toho. Kolik to stojí, jestli to není tajný? Je to tajný? Není to tajný. Kolik to stojí na týden? Já jsem platil, ale teď si nejsou jistý, protože nám to domluvá nám to Matouš Bučko ze Slovenska. A já nevím, jestli jsme platili jenom zálohu, anebo jsme platili celý pobyt, ale posílili jsme mu každý 200 euro. Takže nějakých 5,5 tisíce, to bude asi jenom záloha. Minulý to si nepamatuju. Nejsem si úplně jistý. Ale je to zajímavé. A samozřejmě to je něco, co se musí plánovat rok dopředu, protože to je taky zájem. Zarezervovat si. No jasný. A vůbec není jistý, jestli se nám to povede nebo ne ta výprava, že může tam hraje roli počasí. Teď vím, že se to nějak vypouští kvůli nějakým opravám různých staveb vodních a tak. Záleží, jaký bude léto taky, že a prostě změní se počasí a můžeme tam třeba 3 dny sedět a doufat. No, a dívat se. Ale jako zase tam, když to pak začne chodit, tak to je... Jo. Co jsem pochopil, tak jsou tam dost... Máš tady kliště, ale... Ne, kloš. Kloš, ano, kloš. Že? Tady, to mrtvé. Co jsem pochopil, tak tam jsou trochu omezenější pravidla, že tam zaprvé dojedeš teda na to místo, musíš poslat rybářské stráži GPS polohu, už nemůžeš to je zajímavý, no, musíš, no, a můžeš vyvážet maximálně na 350 metrů. Ano. To mě celkem vadí.
No jasně. Na takové vodě. Ale to jako já vím, že tam ta hloubka je před náma, že tam ty místa budou chytatelné, ale říkám ale si. To nehlídali. Říkám si, bude nám foukat dozad, no nevím. Jako no jako na 400 metrů asi, kdybys to dal, tak no, se nic nestane. To asi ne, no. Ale víš, ale jak to je, začne ti na 600 foukat dozad, to mohl vzít. A budeš mít ryby na 6, na 800, no, já jsem schopný tam zavíst, ale prostě když to bude omezený. To Matouš. Určitě budeš postivý, že jo? Matouš ze Šíravy, 17 metrů není problém, tam nějak začíná krmit teprve, takže na toho to bude hodně hodně. Ne, na Šíravě, no to je. Tyjo, to je hrozný masakr. Daniel Gebauer. Ale to bude taková, ale ty jsi se určitě na tuhle otázku zvyk odpovídat, jo? Vím, že už jsem s tím otravný, ale co GT 8000? GTL? Stále nevíme. No. Je to naše taková největší bolest letošního roku. Čekáme na ně prostě už od začátku. Už teď víme, že kdyby jsme byli chytří, tak to necháme až na letošní podzim a vyšlo by to tak akorát jako na ty další novinky. Prostě jsme to přivedli na trh bohužel o rok dřív. Počítali jsme s tím, že budou už na jaře, tak nějak nám to slíbili a neděje se to tak. No. Takže teďka nám řekli, že na 90% to bude do konce září v obchodech. Ale uvidíme, ale můžu říct, že to nejsou jediné navijáky, co letos chystáme. Takže aha, tak. To ani nevím, ale tohle. No, to už to víš. Ty krásko. Tondis, já tě zdravím taky, děkuju moc. Tomáš, ahoj Míro, jak se ti chytalo v Chorvatsku na Tribaly? Na Tribaly. Skvěle. Týden. Dobrý to bylo. Jo. Pak dobrý konec února, říkám přesně, to byl ten absťák, už se to nedalo vydržet, člověk už se chystal, že jakmile rozmrzne 10 metrů od břehu někde na rybníku, tak tam půjde nahodit. A tak mi to fakt bodlo, no. bylo to náročné i s klukama z východního Slovenska. To je potřeba určitá odolnost s nima. A chytačka dobrá. Jo. Jako počasí bylo takový extrémní, protože v noci nám to občas extrémně foukalo, ještě mrzlo. Byli jsme na té tribali na hrázi, prostě na těch schodech. Ale nebyl jsem tam, vůbec takže to je prostě ta největrnější část toho, že tam se ti to opírá přímo do tebe v únoru. No. Takže sice byl v noci třeba minus jeden, ale ten vítr pocitově katastrofa. No. Tam to je nasychal. Hodně jsme se schovávali před větrem. A ryby? Ale chytačka dobrá. Ryby? Nachytali jste v únoru? Jo, jako žádný extra velký váhy. Vlastně, jak už jsem zmiňoval, Matuš Bučko má na svém YouTube kanále z té výpravy už má video, už to tam je, takže se můžete podívat. A se pokusím to dát ještě trochu víc sem. Tak propagovat. Aby jsme byli vidět, ale hlavně víc slyšet. Takhle to taky. A dělali jsme víceméně záběr, no každou noc. Přes den to moc nejezdilo, spíš menší ryby, takový desítky, dvanáctky, což je to super, ale na to, co tam je no, jasně. Za prasátka. Tam jsou 30 plus ryby? Prio, údajně. A no. Matuš teda chytil 24 a 25 kilokapra. Já jsem měl největšího něco přes 18 kilo. A bylo to takový, že to bylo pár menších přes den a v noci většinou, když přišel závěr, tak už to byla lepší ryba. No pěkný. Podzimně to bylo dobrý, no nevím, jestli bych tam jel teď, to si neumím představit to horko. Určitě, že bych tam teď seděl. To víš, no to jako. Ale na zimu ale zase ty ryby jsou aktivní, jezdí, žerou, zase je to něco jiného prostě. Jo, to jo. Já nevím, posílal jsem ti včera kamaráda fotku, co chytil. Neposíl. Ne. Přátelé, můj dobrý kamarád, včera chytil na Orlíku kapra 24 kg 40. Já nevím, jestli se letos chytil větší, ale prostě. A vytřená myslím ryba si, už. Ne, nevytřená. Je krnačka. V podložce pop-up mat. Úplně přes celou podložku. 107 cm. 24 kg 40. Šupináč, pak ti ho ukážu. Neskutečný. Úplně přes celou tu podložku, ale úplně ona není vidět vůbec. Prostě je vysoký a no. Dlouhý. Ty jo. Masakr. Na 2,24. Ale nevím, jako na co. Nebylo to na moje kůle. Tak, máme to prej potichu. Tak snad už to bude lepší, přátelé.
Daniel Sabet, Pablo, hele, budu číst, takže. Ahojte, chcem se opýtat míru naviják, náš naviják BP 10 Fast Drag Big Pit Reel. Matná farba, to je nový vylepšený model či starý? Je to starý model. Na BPčkách jsme nic nevylepšovali. To už jsou navijáky, které máme v nabídce, nevím, 8 let. Jo. Asi bych si počkal spíš na nový. Jo, určitě. Ahoj kluci, rád vás vidím, sedím na rybách a těším se na stream. Dá se zesílit zvuk? Takže asi opravdu to... My ten přijímač nezesílíme. Nezesílíme, já tady jako zasílím. No, to není, že? To nám nepomůže, no. To nepomůže, to je jedině, že bych to sundal z obalu, ale to asi nepomůže. Ne, nepomůže, podle mě. Tak snad teď bude lepší. Moc vám neslyším, míru není slyšet. Jak má zvýšit hlasitost? Tak snad už to bude lepší, řekněte mi, když tak teďko nese, je to lepší. Tak. Jsem dlouho nebyl v žádným streamu, takže rybaření jsem... s Kubákem. Nazdar Kubáku, zdravíme tě. Ahoj. Taky čeká na GTL 8000. To všichni. Taky se na ně těším. Už mám kolečně kapra 20 kilo, haleluja. Gratulujem, Kubák. No gratulujem. Skoda toho zvuku, každopádně se mějte, ahoj. Dám jednu otázku a odpověď si poslechnu ze záznamu na sluchátka. Takhle fakt mírově nerozumím. Tak přátelé, snad už to teďko nejlepší. Ještě mi napište. To můžeš vyndat z toho půlstra. Tak počkej, mi to prosím. Dobře no, tak to zkusíme. Tadyhle mikrofon. Profouknu, tak teď vám to asi utrhlo jako... Ty vidíš to, že tam asi možná je bordel. To půjde. Přátelé, teď vám to asi utrhlo jako uši a teď už to bude dobrý. Tak je tady otázka a je to otázka na nepromokavou bundu než celoročně nebo na léto, ale bez podšívky. A to je vlastně jenom jedna, kterou máme. To je ta waterproof, ta nejvyšší řada a tady je... Ideálně opravdu nepromokavou a já můžu říct, že ta je opravdu nepromokavá, to je dobrá bunda. A ty to myslím potvrdíš. Jo, já ji mám, no. Já ji používám, mohli jste ji vidět asi v 5-7 streamech. A vždycky jako vychvaluju, protože je opravdu dobrá. A dala by se vlastně nosit i teď v létě, ona je taková, má lehkou počívku, ale není jakoby zateplená nějak jako extrémně, ale přitom v ní je krásné teplo a zároveň jako si dovedu představit, že jí mám třeba jenom takhle na tričku, prostě taková na pohodu. Ona je celoroční, no, díky no, tomu právě, a já to si mě používám nahoře na... No. My máme ty podšívané bundy, tu Krimir Jacket třeba, která je bez nepromokavé úpravy, takže dobře no, větrá. Tu mám taky, prostě to je výborná. Z dutýho vlákna, jak spacák, no, izolační vrstva, když si to dáš na to, když sněží, prší, tak máš prostě zimní komplet z toho. A je to, ano. Díky té variabilitě je to mnohem, já to mám mnohem radši než... Akorát seš tam tak za osmičku. Jako vintersuji. To jo, no. Jo, ale je to bomba. Že jo, pak máš konkurenci třeba Geofa a tam jsi, nevím, za kolik, za 18, za 20. To nevím, to nevím. Když si nakoupíš všechny ty vrstvy, takže tohle je furt dobrá verze. Hodně dobrý. Kubák píše, kluci, ukažte, co máte na tom stolku pěkného. Určitě, určitě bychom to měli ukázat, a nebo jestli dojedem dotazy a... A tady je ještě dotaz na Růžín. Já teda vím, jak vypadá Růžín, ale nikdy jsem tam nechytal, to je nádherná podle. To je takový slovenský orlík, viděl jsi nějaký fotky nebo video? Ale jenom jsem o tom slyšel. Já vždycky, Kubo Fabian vydá video, tak čekám, kdy vytáhne toho banána. A doufám, že se to povede, to by byl příběh jako prase, to by bylo nádherný. No. Fakt krásná voda, to je takový orlík, ale tam banán, jakože tam je ryba. Tam je ryba, která se říká banán. Právě už byl podle legend asi 15krát zabitý, ale mezi tím zase 14krát chycený, takže... Aha. Takže tak, tam není tolik velkých ryb na orlíku, jak na orlíku, ale zase je to mnohem větší divočina, jsem pochopil. Jo. Fakt hezký. Medvědi. To asi jo, tam už, to, jo. Tím už jsou tam všude, podle mě. Kráska. Takže tak, výborný už cajk. Tak to je super, máme radost, že to funguje. Chci se zeptat, jak nastražit žížely na sumce, do sloupce nebo na dno?
dneska ráno jsem viděl otázku ve skupině Rybáři Moravy, jak jdou sumci na Moravě, tak na jakýkoliv bojlíc, jakkoliv, kdykoliv, furt jdou sumci. Z propadu při pokládání olova na dno, furt jdou jenom sumci. Takže tak. Já jsem včera měl pěkný zážitek, no. Přátelé. Já jsem po Orlíku, protože jsem byl zjišťovat právě místo, kde by se mohl udělat stream, ale pak jsme to časově jako nezvládli. A tyhle 10 metrů od lodi najednou připuštěný motoru. Sumec, viděl jsem celou hlavu, ale jako dva občas, plus. Občas nabere ten vzduch. Přesně takhle nabral ten vzduch a plácnul tím ocasem. Tyvo, ale jako veliký sumec, veliký, no úplně hotový jsem. Já mám jedno místo na Moravě, kam jsem marně chodil chytat kapry, než mi došlo, že tam bydlí ten sumec a ten přesně tohle dělal. Tak ve dvou třetinách ode mě a přesně tak třeba jednou, dvakrát za den normálně i v létě v tom největším roku. No v létě roku, v tom největším roku. V létě, no, on se tak vynoří a tak jenom schramstne tu vodu a se vrátí. Nádhera, nádhera. No a to víš, tohohle domorce chytě. Ale zítra tam chci jít na vábničku. Přesně do toho místa pojedu. Tam bude. Tam určitě na mě čeká. Než ho pustíš. Tak jo. Ono je hodně brzo, no, ono ještě tady tolik lidí jako není, přece jenom jedou z práce domů a tak. Máš tam ještě nějaký dotaz? Tady je dotaz na, co psal? Na cvrček u navijáku než BP, plíšek se ulomil a přestal vydávat zvuk, co se s tím dá dělat, to se to nějak nahradit, tam je, já myslím, že to je na cívce, ne? Ale já vůbec jsem BP neměl v ruce, já je asi prakticky jo, ani nemám. Jo, ten cvrček s tou pružinkou je podle mě ze spodní strany cívky a já myslím, že tam jako jestli se to ulomilo, tak jediné, co se dá dělat, je koupit cívku. Oni jsou v nabídce, náhradní cívky jo. Na BPčka a tam to tím pádem bude. Že jo, protože, asi jo, no. Protože když oděláš cívku, tady máme navíjak vlastně. Jo, tak to je tohle. Jo, takže pružinka. Tady ten svrček pružinka. S tou pružinkou, no. Takže pravka pružinka. Toto ozubený kolečko, jo. Jo. Tak to musíš to ukázat jako na kameru. Jo, tak to každý asi uvidí na svým navijáku. Jo. Jo, takže to je ze spodu na cívce, no a tím pádem, jako jestli už to není v záruční lhůtě, tak tím pádem je jediný řešení nová cívka, podle mě, protože minimálně tady je to začepovaný. Jestli je to tam na šroubek, tak by se třeba dala použít ze starého navijáku, z jiného, z identického, ale jinak asi ne. Tak Míro, tak co? Řekneš něco o novinkách? A pak ještě bychom pokračovali. To tady ještě odpovím, že na slapek jsem ještě nechytal. Tady je to dobrodružství. Tak jo, tak půjdem pomalu na to. Mezi tím tam naskáčou dotazy. Už jsem měl v ruce naviják, kdo ho ještě neviděl, to už je starší novinka z tohoto jara. Máme myslím vlastně, si, že ho mám na skladě. Jo. Máme tři modely navijáků v řadě Dwarf, tak jak máme vyšší řadu prutů a navijáků a taškoviny Scope, tak máme nižší řadu Dwarf, pruty, navijáky, taškovinu i ty podložky, jak jste říkal. A tohle je podle mě verze 4000, ty si sám nejsem jistý. Jo, tohle je verze velikost 4000, máme velikost 4000 a 6000 na 6 a 10 stopy pruty, vlastně nebo 9, 10. A jsou vlastně dvě velikosti tady u toho modelu s Bytrunnerem. A potom je třetí verze, nebo druhý model vlastně, třetí produkt, a to je Big Pit Compact. A ten je víceméně vzhledem je identický se Scoopem, s tím GTčkem, akorát je prostě z takových lehčích materiálů, je tam méně ložisek, takový jednodušší. Ona tam byla chyba. Jsou za nižší cenu. Ona tam byla chyba, že to, že jste měli nějak v popisu, že váží kilo a půl. Jo. To bylo jakoby od dneše, to bylo nějaká jakoby maličkost. Myslím, že už jsme to opravili, ale nejsem si to jistý. To neváží. No, to neváží, samozřejmě. Že... Jo, takže tak, takže tu jsou to příjemný navijáky velikostně k těm 10-stopým prutům úplně ideálně. Hlavně jsou za skvělou cenu, a bavíme se tady o ceně 1800 za kus, podle 17 a 1800, záleží na modelu. Takže tak. A opravdu i ty dwarfy pruty, co jako lidi si kupují, tak jsou s tím hodně spokojený. To musíš. Takže k tomuhle se to opravdu hodí, no. Fakt, to je fakt právě ono, že málo která značka dělá
proto jsme s tím vlastně přišli, že dělá ten naviják, který by přesně seděl na 10-stupej prut, ještě hůř na 6-stupej prut, že je kaprový naviják. A tohle je takový ideální, no. Tohle je prostě vyvinutý přesně na to, aby to tam přesně sedělo na tu délku prutu. Hmm. Takže tak, a samozřejmě je tam dostatečná kapacita, dobrá rychlá brzda tam je, takže je to hnedka připravený k použití na zdolávačku. Bike Runner pro toho, kdo to má rád, já to třeba úplně už nemusím, jako děcko jsem je měl na navijácích, ale teďka už dlouho používám navijáky bez Bike Runner. No jasně, oni ty takový ty, jak to říct, no, takový ty zarputilý kapraři to moc nepoužívají, ale jinak to není to špatné, no, ale většinou to, co první odejde, tak je ten Bike Runner. Jo, no, no tak odsvrček Bike Runner, to si pamatuju, jsem měl tehdy. Opravuje. Moje první navijáky, nebo první dobrý naviják byl Okuma. Někdo to miluje. Je to myšlí, jo. No a potom tady mám nový návazce. My máme návazce už dlouho, ty taky určitě máš. Hotový návazce. Doprodávám teda starý modely a no. Už jsou nový. Nový vzhledy a nový materiály, že jo? Jo, a hlavně je takový chytřejší provedení. Jo, fakt jsme se nad tím zamysleli, protože jsme se sami divili, jak velká je poptávka. Takže jsme dali hlavy dohromady, tím pádem jsme to i trochu rozšířili, tu nabídku. A za mě super. Prostě pokusili jsme se ty návazce udělat tak, aby jsme na ně i my sami byli ochotní chytat. Protože spousta těch návazců v obchodech jsou takový prostě no, napůl, že člověk si to umí doma udělat líp. Ano. A my jsme tím pádem, pak jsme si dali záležet, aby to bylo dobrý. Já takhle ukážu, tohle to je Solid Butt Back Rig. Solid Back Rig, to je zrovna Back Rig. Sorry. O, Alan Blair to hodně často používá, je to i taková anglická specialita, když máš inline olovo, krátký návazec, ono se to dost podobá metod feederu ve své podstatě, a celý tohle dáš do PVA pytlíku, toho neděravýho, když zaplníš to, co to jde, vlastně zamačkáš to tam, proto solid, a nahazuješ to celý s tím olovem uvnitř toho pytlíku. Oni to rádi používají v Anglii z toho důvodu, že tam mají spousty řas a tak, víš, a ty máš jistotu, nebo i třeba když ti to spadne na bahno, tak máš jistotu, že ten návazec na ničem nevisí, protože on je uvnitř toho PVAčka. A já koukám, jak je krátkej. To je právě schválně kvůli tomu, ty tam nemůžeš použít dlouhý návaz, takže to je skoro taková verze metod feederu, no. Takže do překážek, jakoby do rostlin, do řas. Jo, protože velice často, když se potopíš, i kdyby pod řasy, tak nahoře jsou hustý zelený, protože tam mají světlo, ale dole pod sebou to zabijou vlastně, už tam toho tolik není, těch řas. To máš všechny, každý jiný. Jo, super. A tam bývá ten prostor, kde se ten kapr může normálně pohybovat a prostě tady tímto sáčkem těžkým, velkým plným peletek a s olovem dohromady, ty jsi schopný normálně to nechat propadnout skrz ty řasy dolů pod to. Víš, a to je jak stromy, že jo? Nebo jak no, jasně, ty no. Si to představíš prostě dole v tom lese pod. Jasně, ten háček se tam vůbec vonit nemůže to. Jo. A ta ryba ta si proto šáhne, že? Ta si a tam je prostor. Ona se tam velice často pohybuje. Jo, ano. Takže tak, no. Hezky vidíš to. A tohle by mě třeba vůbec nenapadlo, kdybys tohle neřekl, že bych to nevěděl. Takže přátelé, Solid Back Rig, jestli to říkám dobře, back, tak to znamená solidní back pytel. Solidní pytel prostě, to je solidní pytel návazec. Jo, to je návazec na solidní pytel, takže nebojte se prostě do trav používat tady ty solidní pytle. Prostě kdo má solidní pytel, tak musí pytel. Přesně. A asi se zřejmě bude vyrábět ve verzi protihrot a bez protihrotu. Jo, a tohle je s háčkem klo. Jo, to je s klavem. Velice oblíbený háček letos. Potom tady mám blowback tube, nebo tube blowback, tam napsaný. Tube blowback. Jo, a to je zase takový základní anglický návazec, velice často používaný. Na něm se téměř nic nezměnilo od toho původního, co je v nabídce už teď. A je to prostě bojlísový návazec na panáčka, na samostatnou kuličku, na dno. S twistrem háčkem. S twistrem háčkem. S rovnátkem a prostě takový ten klasický. A je pěkný, že tam k tomu máte i prodlužovací zarážky. Jakoby na pelety, ale prodloužíte si s tím boilí, že jo, samozřejmě. No jasně, jde o to, jestli tam chceš dát panáčka, 16,
Takže k tomuhle žádný dlouhý vysvětlování, není to na žádnou specialitě, je to na klasiku prostě. To je klasika. Jasně. A stejně tak klasický je tenhle návazec. A to je, ten je taky na boilies, buď na dno, anebo na panáčka. A je tam Funk X, takový klasický prostě základní kurčenk tvar, velice oblíbený mezi kapraři. A funguje taky úplně jednoduše, prostě základní návazec na boilies nebo na panáčka. Funk X, ano, to je teda extrémně ostrý háček. Jo. Někdo je má hodně rád, ale jako hodně jsme propagovali ty klavy a prakticky na tady ten se zapomnělo, ale je to hodně dobrý háček, teda s extrémní ostrostí. A samozřejmě ring, takže ten kroužek. Mm-hmm. Aby a vlastně, to chodilo, aby se ano, ano, posouvá se pěkně po ramínku háčku. Krásný návazec, hezký. No, potom Big Carbrick. Ty vole. Se možná budeme schovávat ještě. Možná začne lejt. No. Tak to je návazec s háčkem Brut. To je vlastně náš vysokopevnostní háček. My neděláme celou sérii pevných háčků, ale máme jenom tady ten jeden jediný tvar. Ten tvar toho háčku, to každý vidí, to je taky úplně ten nejzákladnější klasický zahnutý háček s rovným hrotem. A ten návazec nemá stuženou šňůrku, je na armolinku a tohle je třeba přesně ten návazec, který jsem já používal na pálavě. To je jo. Prostě skvělý návazec na velký ryby, na vody, kde počítám s tím, že ta ryba zajede do vásky a může tam třeba nějakou dobu viset, než pro ní dojedu a vyčkuju, takže potřebuješ co největší háček, co nejpevnější, aby se ta ryba nenarovnala, zároveň aby držel kdyby hodně masa, aby se nevyřízla. Jo, jo. Jo, tohle je skvělý háček, díky té pevnosti. A prostě brutál. Jo, přesně. Brutál. Tak má hodně tlouhej hrot, aby to a jako velice ostrý, protože je to tlustější drát, kvůli té pevnosti, takže má dlouhý hrod, aby si zachoval tu ostrost. Tohle je zase moje klasika. Jo, je to, mm-hmm. to Slip Derrick s twistrem, longshankem, s tím dlouhým twistrem, nebo s twistrem s dlouhým ramínkem. A můžete vidět, že tam, dřív jsme tam dávali ten obratlíček. A teď, aby to právě bylo uživatelsky příjemnější, tak jsme tam dali vrtáček. Takže tohle je návazec, který fakt stačí vytáhnout z balení, navrtat kuličku, nahodit. Úplně jednoduchý základní návazec a tenhle je extrémně pichlavý, to prostě jsem na tohle dáváš na tohle třeba roky. 30 nebo spíš dáváš na tohle menší nástroj? Záleží na velikosti háčku. Já když dávám větší kuličku, tak nechám i ten to oko, to Dčko, jak kdyby nechám trochu volnější, aby to bylo jak kdyby trochu dál od toho háčku. Jasně. Aby nebyl úplně schovaný za tím jak kdyby, ale když dávám větší kouli, dávám větší háček. A jak máš pichlý rybky tady na tom háčku? No, velice dobře. No, já to mám i na Instagramu kde? Třeba, normálně ve spodním tisku je, jo, záleží kde, no. Hmm. Takže tak. A to je právě, že jo, díky tomu to prodloužený ramínko funguje jako rovnátko, takže se ten háček velice rychle obrací a tím pádem se zapichne hluboko, jako daleko od kraje pusy. To mám fakt rád. A má to ten rovný přímý hrot, takže to jde přímo do hloubky. A na tohle, na Moravě na to chytáme všichni. No a teď složitější návazce, to mi tak hezky vyšlo, takže tohle je pro mě největší překvapení, to je návazec, který já sám nejsem ochotný si navazovat. Fluoroderic. Jo. Ale to je z fluorokarbonu. Jo, to je celý návazec z fluorokarbonu, z 25 librovýho, ta délka je úplně ideální. Je to návazec, který spousta lidí používá na štěrkovnách, na pískovnách, na vodách s velice čistou vodou. Protože je prakticky neviditelný a má vlastně to fluorokarbonový Dčko, to znamená, že má dva uzlíky na háčku, tam je to krásně vidět. No, to za mě je dost těžký, to navázat. Mně se málo kdy chce navazovat tady ten návazec, protože to prostě trvá, málo kdy to mám tak hezký rovný, jo, tak nepotroucený. Tak tohle je docela jiný level. Tohle je podle mě skvělý návazec, třeba vím, že zrovna Kubák, jestli se dívá, tak tam u Pardubic na těch štěrkovnách, pískovnách s tou čistou vodou, ještě když tam je zakázaný vyvážení, máš tam nějaký ten daleký odvoz, tak vím, že začíná spousta lidí tam používá tady ty návazce, protože díky tomu fluorokarbonu se to nemotá. Mm-hmm.
je to celý zpevněný ten návaz, je to pevný. Pokračuju jenom po půlnu. Jo. Ty krásko. A tady je černota. A tohle je skvělý návaz, třeba na nějaký hod do neznáma, tam můžeš dát vaftrsku. To je podle mě úplně nejlepší, 18 po 20, to zase záleží k velikosti háčku. A nebo třeba ty naše kalčertky. Mhm. Víš, úplně zase. Jo, jako je skvělý, že i řekneš, co jakoby ke konkrétnímu mávazci. Jo, takže za mě toto, tyhle si asi koupí. Jo. Protože tohle se mi fakt nechce navazovat, to je na mě extrém. Mm-hmm. A já ještě, já nevím, možná tam dělám nějaký chyby, ale prostě ne každý, co si vážu, se mi povede a tady takhle je to jednoduchý. Protože ono ti to musí jaký vycházet jako musí přesně to, na ten náček. No, musí to tečko být hezký zároveň, že? A je to Brut taky, že jo? Ne, to je Funk X. Jo. Jasně. A to vím, že třeba Dušan Schneider na tyhle návazce hodně chytá. Jo. A on má rád ty citrusové vaftrsky a tak. A tady to chytání. To je podle mě skvělý návazec. I díky tomu, že ti to dává jistotu toho nezamotání, protože je to celostužený a zároveň neviditelný, takže fakt do té čisté vody. Hmm. Dobrý návazec, podle mě do štěrkovny, pískovny. Hodně zajímavý. Jo, fakt dobrý. No a potom takový, no, to si nechám na závěr, a tady už klasika, to je Ronnie Glory, je to Ronnie Reef, ale s háčkem Club, to jsme měli už předtím, ale no, zrovna i já jsem chtěl tady tu inovaci na tom návazci, protože na těch původních tam je vrtáček na popku, ano. Ale je bez obratníku, je tam takový ten klasický základní plastový a ten se zaprvé občas ulomí, to plastový očko, a za druhé mi přijde, že to tu popku drží hodně blízko háčku. A tady v tomhle, nebo na tomhle, máme teď nově takový náš speciální obratlík, vrtáček s obratlíkem, ano. To je spojený. On má zároveň dvě takový křidílka, ten vrtáček, takže se to dá velice jednoduše našroubovat, ta popka navrtat. Jo, jo. A zároveň velice krásně pracuje na tom háčku. A to je třeba něco, když jsme točili to video na Tovačově se Zigrigem, tak tam jsme používali i tady tyhle roníčka právě s tímhle vrtáčkem s obratlíkem. Prostě mi přijde, že ta pupka je v ideální vzdálenosti od toho háčku a zároveň může krásně pracovat, může se otáčet. A já celkově to roníčko mám taky rád. I díky tomu, že tady na ten uzlík, podle toho, jak velkou dáš pupku, tak na tenhle uzlík dáš závaží, vlastně plastický olovo, nebo broček klidně za to cvakneš. A já to vždycky vyladím tak, aby mi to pomaličku dosedalo, abych si to zkusím u břehu. A když to tak pomalu dosedá, tak vím, že je to to nejlepší, jak kdyby. A když, buď když hážu do neznáma nějak, nebo když hážu na místo, který není úplně 100% čistý, a je to prostě, jak kdybych házel semka na trávu, tak vím, že to olovo dopadne na dno a ten návazec pomalu dosedne. Takže mám jistotu, že není prostě v listí, v klackách, že sedne na vrch i té nečistoty třeba a čeká tam. A nebo zase velice dobrý návazec. Na jaře jsem na to chytal, takže jsem chytal na helikoptéru daleký odhoz, protože tohle je taky nestužená šňůrka, takže se to taky tolik nemotá. A na té helikoptéře, když chytám na velice měkkým bahně, tak to je zase skvělá věc právě z toho důvodu, že ten rychlo vyměněný obratlík si dám třeba 10 cm nad olovo na té helikoptéře, takže to zaletí celý do bahna, ale nezaletí tam ten návazec, vlastně to, ten rychlo vyměněný obratlík zůstane nad bahnem a to záleží, jak je to hluboký, může to třeba 30-40 cm, že je to fakt extrém. No, a díky tomu, jak je to nadlehčený, tak ta nástraha prostě nezmizí v bahně, dosedne na to. I když je to takový to měkký mazlavý bahno, tak vím, že je to nahoře. Hmm. Samozřejmě, když to dobře nabustuju, tu popku, aby byla hodně aromatická, tak mám nějakou větší šanci, než kdybych tam hodil uhličku na to. Tohle hodně je důležitý, no, na tom bahně trošičku fakt umění chytat. Jo, a je to o tom prostě přemýšlet i nejenom, že říct si, jo, tohle je dobrý návazec a hodit to tam s čímkoliv, ale vždycky myslet na tu prezentaci, na to, jak to asi leží na dně a tak. No. Hmm. Takže super, tohle je prostě mě teď úplně krásně napadají nějaký otázky na tebe, až dojedem všechny. Jo. Se ti zeptám na něco. A tohle je poslední návazec a to je Multirig. Ti
fanoušci našich anglických videí to asi znají. Je to návazec, na kterým trval Oli Davis, že ho budeme mít v nabídce, protože je to jeho návazec. To je návazec, který on fuká vlastně už, nevím, co ho znám, třeba posledních 6 let. Je to něco mezi je takový prostě čodrik jiný na stahované šňůrce. Má takový jednoduchý očko se zarážkou a s vrtáčkem, díky tomu je velice jednoduchý vyměnit ten háček. Zároveň člověk nestrácí ryby a je to prostě, je to návazec na popku taky. Na popku, já jsem ho používal hodně, hodně dlouho, asi ti, co mě sledujou, tak to i ví. Není to Multirik je pěkný návazec, můžeš si tam dát, jaký chceš háček. Jo, přesně, a tady takto, jak to vezmu, tak vlastně... Ukaž to jakoby víc na tu kameru, jestli. Tam je vidět, že pod tím uzlíkem je stažená část, kde je odhalená ta šňůrka, to vnitřní jádro. A to je právě ta část, která tomu dává nějakou hybnost, nějaký kvouk. Pod ní dávám ten broček nebo plastický olovo, takže ten háček je třeba 3 cm nad dnem. A jeho největší výhoda podle mě je to, že já, když ten háček stupím, nebo tam chci dát jinou velikost kvůli na nástraze, tak to prostě povolím. Vytáhneš ho vlastně? Vytáhnu. Ano, tohle vytáhne. Jo, a dám tam jiný, nebudu to vytáhnout, nevím, jestli bych to tady navlíkl bez jehly. No. Ale dá se úplně jednoduše sundat. Vyměním tam háček za jinou velikost, nebo jenom tam dám ostřejší, novej. A zase to všechno navleču zpátky. Hele, Míro... Jo, já jsem tomu to nikdy nevěřil, ale prostě vím, že Olí na to chytá roky. Kluci od nás taky a funguje to perfektně, zase je to velice dobře odprezentovaný. Ta popka. A to je takový, nevím, něco mezi čodrigem. Ta prezentace je stejná, jak třeba u velice kratičkýho zigriku, že tam taky používám tady tyhle, to je čot. O, čot twistra. Jo, jo, to je vlastně to prostě má vyhlí to očko ven. Ven. Jak kdyby dozadu, no. Ne dovnitř, ale ven. Takže tak. Tak super, ale krásný návazce. Ty se prodávají moc jakoby dobře. Lidi, myslím si, že jsou za dobrou cenu. A lidi, myslím si, že jsou s ním spokojení. Zatím mi nepřišel žádný jako špatná recenze na návazce. Jo. Takže si myslím, že kdo z vás třeba úplně v tom není tak zběhlej, tak si může tady třeba pořídit takovýhle návazec a pak to podle toho zkoušet navázat, až se to vypiluje, naučí třeba například. Miro, jaký, ještě budeš ukazovat tady ty? No, ne, to je to samý, akorát bez protihrotu. Ano. To potom poznáte, že červený obal znamená protihrot, modrý obal znamená bez protihrotu. Takže na soukromáky, kde je tady ta podmínka bez protihrotu, tak je právě verze bez protihrotu. Takže na než.cz můžete nalézt si myslím všechny návazce, ale skladem si myslím, že jsou jen zatím s protihrotem. Já bych se tě ještě zeptal na něco ohledně těch návazců. No. Jaký návazce by si použil na písek, na bahno a do kamení? Jaký návazec by si vybral na orlík? Já úplně... Na orlík bych dal Bčko. Ale teď jakoby, že budeš chytat v břehu, budeš chytat v kamení, tak jaký bys si vybral? Když budu chytat v kamení, nebo třeba na těch balkonkách, ano, v tom padajícím ano, břehu, přesně, ve skalách. Ve padajícím břehu. No tak vím, že to místo je malý, takže bych asi nedával půlmetrový návazec, jo, protože se snažím, aby to bylo na té malé ploše, aby tam leželo i olovo, i návazec. To je jedna věc. A to je potom podle mě celkem jedno už, protože to víceméně potom chytáš na rovině, že jo, na tu dležbu, když tam bude takováto plocha, tak jak je tady. Když ji najdeš. No ale jasná, máš místa, no já vím, máš místa, kde jo. To prostě nejde najít a musíš to dát i mezi kameny. Jo, no to je třeba na Labi, když chytáš v regulaci nebo jako ve břehu, v tom, tak jak kdyby chytal tady na té skalce, jak máš, tady ta hromada kamení. Jasně. Tak to je přesně to, že... Ano. Tam potřebuješ ten návazec. Tam bych dal delší. Další návaz bych, a jaký? A je to jedno. Asi bych dal taky asi to Dčko, anebo ten klav, protože tady ty klavy mají ten schovaný protihrot, on se vrací dovnitř. Ale hlavně bych si dal záležet, tam bych nedal prostě 2,24, protože nevím, jak to ten kapr,
jednoduše vytáhne. Jasně. Ale snažil bych se o to, aby to pomalu dopadalo na dno. To je něco, co mám rád. Na Labe bych asi nedal popku 12, na Rony Rigu prostě, to by asi nefungovalo. Ale kdybych chtěl to, nebo samozřejmě by to mohlo fungovat, ale počítal bych potom s nějakou menší rybou spíš než s velkou. Ale já mám třeba velice rád, jak máme ty kalčetky, tak já to dělám tak, že vezmu 20 kalčetku, 20 popku a dám to půl na půl, nebo uříznu 1/3 kalčetky, to dám do PVAčka a 1/3 popky. Takže mám 2/3 kalčet, 1/3 popky a to je jako jedna kulička, ale je to vybalancovaný tak, aby to dopadalo pomalu. Ano. A zaprvé mám šanci, že mi to nespadne do té největší škvíry, nejhlubší, a za druhé ti kapři z těchto míst žerou. Takže i když to tam spadne, tak on je zvyklej, nebo schopnej si to vysát. Prostě je toho schopnej, jo. Jinak by tam asi nejezdil, kdyby nebyl schopnej se na takovém místě krmit. Ale tím díky tomu, jak je to lehký, tak tím samozřejmě pomůžu to vyndat, jo. Jo. Protože když tam hodíš 2,24, může se to někde šprajcnout, nebo toho, že když máš, tak to nějaký jako Včko a ty dvě kuličky zapadnou do toho nejhlubšího místa, může to tam držet prostě. Mm-hmm. On na to nedošáhne. Kor, když představ si, že ty máš přesně takto 2 šutry, spadne ti to tam a ty koule se nafouknou, že oni nasajou vodu. No jasně. Takže ty to pak vytrhneš až ty, ale do té doby to funguje jak klín, je to tam prostě zase no, klín ty koule. No, teoreticky. To neuděláš prostě, nic. Prostě to nemusí ten kapr vytáhnout. Ale když to bude tady ta nadlehčená nástraha, tak to nikdy nedosedne jak kdyby tak těžce. Těžce. A zároveň on i z té hluboké škvíry podle mě bude schopný to vysát lehčeji. Hmm. Jo, ale je to fakt o tom, když chytáš v takových to. Jinak přátelé, pište vaše dotazy, my se jim budeme věnovat, jenom tak nějak ještě to tady doříkáme a pak určitě budeme číst vaše dotazy, takže jestli vás něco napadá, klidně se ptejte, buďte opravdu jakoby k tématu, neptejte se na jiné věci, ptejte se zatím spíš na míru, když ho tady máme, já bych asi o víkendu udělal další stream a to už bychom se věnovali zase jiným věcem. Míro, počkej, ty jsi říkal ještě písek. Ano, ano, to jsem se ještě chtěl zeptat právě teď. Já třeba nerad chytám na písku. Nerad chytáš na písku, no. Takže štěrkovny moc nevyhledávám. Jako štěrkovny jo, ale spíš mám rád ty, kde je ten štěrk anebo bahno. Mm-hmm. Ale že bych úplně, když vidíš někde nějaký pískový jazyk, kde je fakt jako plážový písek, tak úplně nevím, jestli tam ten kapr hledá nějakou přirozenou potravu, podle mě zle. Ani nevím, jak mu to dělá dobře. Já myslím, že je to úplně super písek. Jo? Jako třeba na řekách, když najdeš písek, no. Tak to chodí z řeky. Jo. Když máš bahno a písek, rozhraní nějaký. No, to asi jo. No. A není špatný, jako písky nejsou špatný. No, tak ono záleží. Ale po to písek je zase rovina. Tady, tady je krásně vidět. To je potřeba jak zkoušet. Každý má něco svýho oblíbeného. Jo, je, ty já si tady řek. Bahno. Jo, a, jo, prostě to tak, to jo. Tak je. No, a to poslední bylo co? Tak na bahno bys použil co teda? Jaký návazec? Já bych zkoušel. Záleží, to je vždycky o typu vody. Že? Kdyby to bylo bahno někde na soukromáku, kde jsou jenom velké ryby, tak bych se nebál chytat ani malou kuličku, já bych se nebál chytat no, dvě plastové kukuřice prostě. Ale tak když je to bahno. Ty už máš zkušenosti s ním. No, když je to bahno, tak se vždycky snažím, aby to bylo co nejlehčí ta nástraha, aby držela nahoře. Jo? To je prostě základ. Aby, protože když tam jednej z dálky 2,24, tak kde jsou 10 cm pod tou takovou tou plovoucí vrstvou. Ale když tam hodím jednu fakt extrémně vyváženou popku, která si takto pomaličku dosedá, tak mám jistotu, že sice třeba zmizí i v tom, že je to bahno tak jemný, že zmizí i v tom, ale bude blíž hladině. A ten kapr, když už tam je, tak asi je schopný tam nějak hledat potravu a spíš to najde, protože je to blíž. Ne? Můžu tě něco přinést vidím? Nepotřebuji. Já si to. A přemýšlím, co byla třetí otázka ještě? Bahno, no, bahno, písek a to leso. Jako největší. A tráva, tam to bylo jasné, to byl ten první návazec. Největší boj je tráva. To je těžký. Jak je někde tráva, tak jsem nervózní pořád. To si v klidu nezachytám. Jo, je to těžký, je to vážně těžký. To je na moje nervy. Jediný, co mám jako s trávou. Tak. Jenom bobra jsem vypadl. Jo. Tak. Zikrik prostě. Hmm. Jo, to je taková jediná jistota. Když se tam dá zavážet, nebo když vím,
tak je prostě skvělý, když je někde 1,4 metrů trávy, když tam dáš 1,5 metrovej zikry. Je to stokrát, to může být tisíckrát účinnější, než do takových míst nahazovat. Prostě ne, ale tohle jsem se mi ukázal. Tohle jsem se mi ukázal. Ten solid back. Ten solid back, krátký návazec, úplně až u olova. Takže si jakoby vlastně představuju, že tam padne olovo jenom s pytlem, to je úplně u sebe. No, tam prostě propadne. To tam prostě propadne. Jo. To je dobrý. Má to logiku. Ono podle mě i záleží, jaký druh řas to je. Víš, protože není řasa jako řasa, já nevím, jestli tady takhle funguje každá, že to potom vypadá jak v tom lese. Vím, že třeba ti potápěči na Tovačově nám říkali, že je to tak, že ty máš u hladiny moře řas, že bys tam a neprojel se člunem, že by se ti tam prostě sekl motor, ale že oni se potopí pod to a tam je stín a přesně, a jsou tam jenom stonky a normálně mezi tím jezdí ryby. Jo. A to je přesně takže to místo, Zygrik jako asi dobré. Zygrik bych chytal kolem toho, nebo prostě... Mně ještě napadá jedna otázka jako ohledně návazců, ale zase trošku jako z jiného soudku. No. Jak řeší ty Angličani, teď si říkal Ollie Davis a Lambler, jak oni přistupují k té rybařině? Jako oni se snaží odchytat rybu, anebo jdou taky vyloženě po těch, jenom těch kapitálních rybách? Jak oni k tomu přistupují? Je to hodně vidět na těch videích Ollieho Davise právě. Tam jako všechny ryby jsou kapitální v Anglii, nebo ne kapitální, že by byly obrovský, ale oni mají, tam to funguje na úplně jiným principu, o tom jsme se bavili. To je prostě klubová voda, nebo je třeba ten Churchill Lake, to Kevinovo jezero, tam jsou všechny ryby dobrý a chytit jakoukoliv z nich je úspěch. Mm-hmm. Takže ty jdeš po záběru a díky tomu, oni třeba nechápou, proč my chytáme na 2,24, to v životě nedali na prut. A taky logicky v té čisté vodě by tam nikdy nic nechytli, že jo? Ti kapři viděli už tisíc návazců, byli stokrát chycení a prostě nenechají se chytit na takovou zhovadilost, maximálně v nějakým bahně třeba. Ale oni... Oni tam nemají vody jako my. Nemají, oni třeba nemají jako cejny. Víš, že by tam měli přemnožený cejny nebo karasy, kteří by ti tady takto vyžrali nebo znemožňovali chytat na 1,15. Slunce tam mají, no, asi taky záleží. Jsem viděl nějaký video, na palety je tam... To je možný, jo. Já jsem viděl, viděl v Anglii, jak chytají slunce, to je zajímavá věc. Já teda nevím, jestli se to může, tam, ale určitě. Asi jo. Na lunch meat, normálně z konzervy na tu velkou kostku, návazec s vlasem, jak na bojlíc, a na to tam chytali slunce Angličani. Celou tu konzervu, takový čtverec, co ty tam máš, udělali z toho tři pásky, dáš si to na pánvičku na dovolené. Tak to oni dají normálně to na vlas. To nějak zaváže, viď? Prostě no, přiváže to. A normálně na to chytají slunce. Viděl ale jsem, jo, že na to chytají prostě i kapry. Na řekách, nebo na nějaký odměny pro psy, takový ty měkčí. Takový ty napůl měkký, nevím, sušený špalíčky, víš? To vypadá jak suši, jak vyschlý salám prostě. Jo. Tam, kde salámu a na ten lunch meet jsem viděl, jak chytají slunce. To je zajímavé. To mě nenapadlo, já nerad chytám slunce. Já jich mám dost na bojlíce celý rok, takže... takže je to jenom tím, že oni vlastně tam mají ty vody takovýhle poměrně, na naše poměry extrémně těžký. Pro ně to je normální tam, že jo? Jim to nepřijde těžký, nebo asi jo, ale oni to prostě tam žijou, že jo? To je oni jako, mají rádi, když je to těžký. No, jo, no. Tak to prostě je. Takže oni, když jako pak vyjedou někam sem, tak jsou hotoví úplně z toho. No, úplně jiná jako, voda, jako, ty jim řekneš, že tam ať tam prdne 2,24 na noc. To funguje úplně jinak. Ať tam hodí k tomu 10 kg krmení a to asi vyvalí oči, ne? Tak oni se třeba taky asi nebojí krmit úplně, ale jo. Oni si třeba můžou dovolit krmit jenom partiklem, tím nejjemnějším. Jo. A nemají problém s tou bílou rybou. To je vidět jo. Zrovna u toho Ollieho Davise, fakt doporučuji na našem kanále. On má to video Half of Rap, se to jmenuje, to je jako půl otáčky, protože on chytá přímo pod nohama. A on si dá za sebe kameru, sedí u vody a ti kapři jezdí pod ním a žerou. A tam je vidět, že tam třeba dojede jenom 5 kaprů. A nic jiného, tam nejsou žádní malí, tam nejsou zásaďáci, tam nejsou. A on nevidí, protože je to tak on nevidí a chytá tam na 12 popku na tomto návazci a krmí jenom těma flejkama, tím rozsekaným bojlísem. Jo. Víš, on tam nehodí celou kuličku, jo, prostě... Jo. A jenom hrdičku. A jde to tak, že a u nás to jde jako na soukromáka, co si budem.
A taky ne na každým. Taky jsou některé, kde se ty ryby dokážou vytřít, kde se dosazují menší ryby a toto potom znemožní, nebo ne znemožní. Člověk, kdyby byl trpělivý, tak samozřejmě nachytá, že? Taky se na těch štěrkovnách chytá na 12 popky, na 15, co nejdelší odhoz na vaftrsky a tak. Ale je to o tom, kolik má člověk trpělivosti a kolik, kdyby chce mít záběru. A jestli mu nevadí, nebo jestli si nemyslí, že si plaší tím, když bude každou půl hodinu přehazovat a každou půl hodinu tam pichne násaďáka. To je ta otázka. No jasně, no. To víš, to u nás je to chytání pod nohama trošku problém v tomhle tom. No spíš chytání tady tím stylem, že budeš chytat na 12 a krmit jenom sypkou směsí nějak. Je tady jako potom těch chytáš ty násaďáky. Ano. Spasí si to třeba. Dobrý, no. Tak ode mě všechno. Tak povídej, co tady máš novýho? Ještě jsme se bavili o tom Zigriku. A tady je vlastně naše poslední novinka. Máme Zigflow, to je plovoucí vlasec, nebo jako vlasec na Zigrik. A tohle je nová varianta. A tohle je nejpevnější varianta. Je to 0,35 do extrému, ke stromům, na bled a na takové vody, kde jsou prostě různé hrany, šutry, mušle a tak. Tak jsme chtěli nějaký co nejpevnější. Kdo viděl to moje loňské video, jak jsem tam tahal toho 30-kilového kapra na 28, jako bál jsem se, že tam o něco štrejte, tak jsem se bál. A s tímto bych se bál trochu méně. Malinko. No a jak tohle použít teda? A tak jenom tak je to vlastně na Zigrik, takže to je na lov ve sloupci. A to je plovoucí vlasec? On není plovoucí, on má být jako lehčí než normální, klasický, obyčejný vlasec, protože když hodíte normální vlasec volně do vody, tak lehne na dno, tento zůstane ležet na hladině. Nevím, jakým způsobem se to vyrábí, to upřímně nevím, ale prostě funguje tak. Takže na té popce nevisí váha 12 metrů vlasce, ale je to samo nadnášení. Jo, takže prostě i ta popka pak jede vejš o hodně. Jo, takže, no přesně, a díky tomu třeba můžeš chytat na 12-metrový návazec s 12 popkou. S vlastcem bys tam musel dát 18, aby ti to unesla. Hele Míra, tak jako já tě trošku jako vyspovídám, když tady máme ty lidi. Ty máš na ten Zigrik docela dost zkušeností a máš na to dost nachytaných ryb a hlavně i velikých, nebo spíš těch největších. No, měl jsem štěstí dvakrát, no, to je pravda. No dobře, štěstí úplně si nemyslím, že to ještě umím a Zigrik je hodně taková specifická metoda. Je to specifická. Přijde mi i, že to na každém revíru funguje trochu jinak. Takže, ale je to velice zajímavý, hlavně díky tomu, že je to ještě celkem neznámý. A ty ryby se toho tolik nebojí, protože řekněme si mají nějaký vztah k tomu bojlísu, k peletám i k partiku třeba už. Ví, že to představuje nějaký riziko, ale když nasypu tu naši směs na to vytvoření toho mraku ve sloupci, kde je spot cloud. Toho spot cloudu, no, kde je třeba část složky sušený mlíko, takže to jenom udělá jako bílou vodu, tak oni nevidí riziko ve voňavé bílé vodě, co by se tam pichli. No a prostě jsou stejně tak zvyklí, že to riziko leží na dně, takže mají jakoby mnohem větší jistotu při tom krmení se tady v tom mraku. Jo. A můžu se tě zeptat, ty chytáš 4, 5, 10, třeba ty 12-metrový zigy, berou na to amuře? Chytáte je na zigy? Mně ne. Chytli jsme jich celkem málo, já si myslel, že to budou brát víc, ale i na Zigrik berou amuři. Berou, ale prostě zdá se ti, že jsou lepší montáže na amur. Jo, určitě. Jo. Takže spíš ten amur z toho dna, jo, spíš. Jo. A nebo úplně z hladiny? Nevím, no úplně z hladiny podle toho, na co chceš chytat, že ty můžeš chytat na rohlík, aplikuje můj teďka. Ano. Ale je to o tom, že když chytáš třeba na rožky rohlíkový, tak jak dlouho ti to tam vydrží, když to máš zase vodu s bílou rybou, tak se ti tam k tomu sjedou rybky, pak ti kolem toho začnou skákat štíky prostě, nebo lovit štíky a nemyslím si, že k tomu ten metrový amur stihne dojet. Nebo je to otázka, já jsem taky chytil nádherného amura, ale to byla náhoda, že stál jsem někde u stromu, chytal jsem z hladiny, byli tam jenom násaďáci normálně na svazovce. Ale právě, že na amurech je dobrý to, že oni jsou chytří, nedají se tak jednoduše chytit a
jsou svazovky, kde prostě nemáš kapra přes 70, řekněme. Ale je furt šance, že tam bude pár metrových amurů, protože... No. To jsou těžký chytit. Jsou těžký chytit. No, málo kdo umí, málo kdo ho pak umí vyndat. A dorostou rychle. Když mají to správné žádlo, tak dorostou rychle prostě. Ano, ano. A většinou ho tam mají dost, protože jich nebývá tolik v tom revíru. No já jsem přesně takto stál všude na saďáci, vůbec se mi nechtělo nahodit. A najednou takto pluli dva amuři, že? Jeden větší, jeden menší, jsem to tak hodil. A prostě přesně, jak kdybych to hodil auto do cesty, on jel a ten větší to zežral. Náhoda. To se nepovede pokaždé, že? To jsem si spíš říkal, že teďka je 95% pravděpodobnost, že to vezme ten menší, tak to bývá. Tak jsem úplně, jsem si říkal, jo, takže jdou dva větší, menší, takže na většího nemám šanci, to jsem rovnou vyřadil, takový štěstí nemývám. Jasně. Ale vzal to ono, a jako super. Hele, a chytáte zigry, že ho dáš úplně na hladinu? Že prostě tak, úplně aby byla popka na hladině z vody, no. To jsem ještě neskoušel. To jste ještě neskoušeli, ne, takže vždycky pod hladinou. 30 cm pod hladinou to jsme zkoušeli, no. A to chodí pěkně, jo? To funguje. To třeba vidíš i záběr, to je dobrý. Jo. Víš, že vidíš tu vlnu, vidíš tu vlnu, jak on se lekne, tak on vystřelí prostě, že? A... Teď je skvělý období na zigry, víš? Jo, určitě. Teďkon spousta lidí, schválně to přátelé zkoušete, jo? Vyzkoušejte. Nebojte se experimentovat, minimálně třeba na jeden prut. Mně to třeba na tom orlíku v loni chodilo, já jsem měl jenom takovej už jakoby zbytek partiku a tu vodu, měl jsem tu vodu. Hele, udělal jsem si, a měl jsem, furt jsem měl ryby třeba 4 metry nad krmákem. Tak jsem si udělal 4-metrovej zigry a prostě normálně jsem vždycky vzal ten zbytek toho partiku, to jsem tam hodil a trošku té vody jsem tam dal. Jenom jsem to tam položil, dal jsem na břeh a už byl záběr. Nechyt jsem žádného velkýho, oni ale nachytal jsem. Ryby prostě. Prostě jsem nachytal. Jo. A bylo to super. A já jsem jinak, jako nechodili mi záběry, jako ze dna, víš? Tak. Ono to tak někdy bývá, prostě ty ryby někdy nejsou údna. Vyzkoušejte to. No to třeba užrat, ale tohle je takový lákadlo a fakt to umí pomoct. A je to taková specifická zase... Nejde to všude, co si budem. No asi ne, no. Na řece je to úplná blbost, na pálavu, na poutu, na řece to asi taky nepovezeš. No, v proudu ne, a, a je to zajímavý. A v bahňákách prostě. Asi taky ne, nebo jsem řekl, kdybyste ryby viděl někde u stromu pod větvama, tak to tam můžeš hodit 30 cm pod hladinu třeba, nebo když se někde nechtějí bavit. Je potřeba spekulovat prostě. Jo, málo kdy funguje to samý furt dokola, nebo to nikdy nevydrží dlouho. Tak jdeme na další novinky. Tak jo, novinky. Další novinky to máš na sobě. Já tady mám kalhoty, máme takovou letní kolekci oblečení. Já se ani nechci, abyste viděli moji vanu. Hrozně, jsem fakt přibral, tragédie. Obrácený levor. Přesně. Jo, máme, loni jsme přinesli to oblečení letní, trička, hodně a tepláky. A nestihli jsme k tomu dodat kraťasy, takže tady jsou, takže tady máme kraťasy, z látkoviny vlastně spevné a kalhoty. Je to takový ripstop. Jo, ripstop se to jmenuje, to oblečení, a je to velice lehká, ty můžeš říct prostě rychle skoucí. Ano, nebál bych se s tím určitě do vody, si myslím, je to tak jako... Jo, a zároveň jsme chtěli, aby to bylo trochu odolný, má to vystužený kolena ty kalhoty, to vidíš, to je dvouvrstva. Tady má to ukaží. Jo, tady se to bude vidět v tom videu, prostě taková. Na kolenách jsou dvě vrstvy, jo. Aby se to neprodřelo. Mm-hmm. A je to o tom, aby to bylo prodyšný a aby to rychle uschnulo, aby to větralo. Nemá to žádnou izolační vrstvu, je to prostě na normální evropský, ne anglický léto, protože tam musí jít takový ty teplákový kraťasy, abych tam umřel třeba v létě. Jo. Takže tak. Jo, je to hezký, odolný, jsou to takový prostě hodně příjemný už, materiál. Už vyšší řada kalhot, že to není nějak odfláklý to obočí, není to prostě obyčejná čína nějaká. Takže než ripstop. Kombat, ripstop. Ripstop kombat a ripstop shorts. To jsou. Jo, to je takže taková letní novinka, to už je taky skladná. Na léto, na teď, to je ideální. A poslední novinka jsou R2. To je moje oblíbená novinka. Na to se hodně těším, co o tom řekneš. Znáš to dokonale? Už jsem s nima i chytal, nevím, jestli znám úplně všechno dokonale. Hezky. Dokonce... Super. Tam nejsem vším úplně jistý, ale... Počkej, to tam je tohle k tomu, jo? Ne, to není, to jsou moje.
Tak to jo. Ukáž, to ukáž lidem, to oni chtějí vidět takovýhle maličkosti právě. Nemošroubovali. Takhle vypadá ta sada. Já tam našroubuju zpátky. Jo, konečně prodáváme pípáky v sadách. Takže si nemusíte volit barvy ani počty na e-shopu nebo nějak složitě to domlouvat a třeba podle toho, co je skladem. Mm-hmm. Takže všechny sady jsou stejný, 2 plus 1. Siren R2. Ano, Siren R2. Součástí sady, teď samozřejmě 2 pípáky, 1-3 poslech, ale jsou i tady ty gumové ochranné kryty, což je super, když to člověk nechává na vidličkách třeba nebo na stojanu. A takhle vypadá pípáč. Každý, kdo viděl R3, tak vidí, že je to... Je to úplně nemlich, to samý? Ne, úplně ne. Má to... No, má to trochu jiný ten repráček, tu přední mřížku, a stejně tak to má trochu jiný čudlíčky. A tak, ale je to vlastně z dálky, bys to nepoznal. Já bych se nepoznal. Vrhají stejný stín. No, takže jo. Takže tak jo, takže je to přesně ten design R3, mm-hmm, a mají vlastně jenom jednu diodu. Mm-hmm, jo, R3 má ano, dvě ano, diody. Ale má pár jako výhod oproti R2, bych řekl, protože dnešní doba už si to vyžaduje, aby byli konkurenceschopný. Můžu tady načinout vlastně, zatáháme trošku za to. Jestli je tam baterka. Jo, můžem. A je tam baterka? Jo, já jsem používal. Jo, takže úplně jednoduchý ovládání, prostě zapnu, vypnu, má to různý tóny, ono to asi nebude slyšet, protože ono to ten tón prezentuje v nejtěžší hlasitosti. Toto je asi nejikoničtější zvuk R3, nejoblíbenější celosvětově. Takže samozřejmě je, samozřejmostí je volba tónu, jsou různý hlasitosti. A co je příjemná změna, tak se tady volí barvy. Jo, tady je to vidět, tady to ukážu, že vlastně chytíš křížek, mačkáš, vypínáš si tlačítko. Hezký a pěkný barvy to se to má. A člověk si nastavuje barvy. Jo. Na té, na které to nechá, tak to samozřejmě potom svítí. Jo, a stejně tak to okamžitě převezme ten příposlech. Jo, okamžitě to se zahrá, takže nemusíš už vůbec nic změnit, všechno to dělá automaticky. A co je ještě zajímavý, liší se to od R3 v pár věcech. První věc je ta, že tohle má obyčejný závit, kam nejde dát optický vlákno, ale to málo kdo používal. Ano. Takže je to podle mě na tom vůbec nezáleží a tohle má jednoduchý ten bronzový závit na všechny tady ty. To je takový erární závit, velikost, rozměr, co používají víceméně všechny značky na ty bobiny, i včetně nás. Takže to prostě jde jednoduše zašroubovat. Jo, ty bobiny k tomu perfektně sedí. A tak no, a další zajímavá věc, a vlastně taková odlišnost, je nastavení citlivosti. To se dělá podržením pravýho, toho křížku. Jednička je nejméně citlivý, pokud vím. A má to 6 stupňů citlivosti. A ty stupně citlivosti jsou úplně jednoduchý. Už to není jak na R3, kde tam byla nějaká citlivost na pohyb. Tam bylo to pohybový čidlo. Tam je prostě v R3 je takovej software, celkem dobrý software, že ti to může chodit ve vlnách. Klidně o 2 metry, pomaličku. A když to má nějaký konstantní, stálej tak, tak to není tam žádný cuknutí, tak to nepípne. Jo, tak to nepípne. Dokud je tam musí být nějaký ten... Zrychlení, nebo něco. To zrychlení, no. A tohle má úplně jednoduchou citlivost. Prostě nejmín citlivý znamená, že to pípne jednou za 8,5 cm. Nejcitlivější znamená, že to pípne každý centimetr. Jo. Jo, tady ten jednoduchý princip, prostě takový základní. Ale jako je to postavený na R3, ten příposlech je postavený na S5 RC, takže jsou to pípáky, které máme už dlouhý roky. Bez reklamací, dlouhá výdrž baterky, dlouhý dosah, tady to dosáhne nějakých 180 metrů, co jsme zkoušeli. Úplně jednoduchý příposlech, který má vlastně jenom 2 tlačítka. Tady je zapnutí a potom nastavení hlasitosti, jo, na tom kolečku. Jo, to je novinka. Tady. A tady jeden čudlík.
a ten neslouží k ničemu jinému, než k tomu spárování. Takže já to podržím, zapne se mi dioda, udělám záběr, tady to můžeme udělat záběr teď. Jasně, to stačí, jo? Jo, jo, okamžitě se to propojí. Stačilo to podržet a třeba jo. I za 5 minut, kdyby si píknul. Tak... Jo, no to ne, to asi to za ne. 5 minuty jo. Zase. Jo, jo, jo. Tady zmáčknutím si přejdu na jinou diodu, spáruju druhý, třetí, čtvrtý. Jo. Podržím. Uložíš. A mám uložený, takže teďka, když uděláš záběr. Jo, jasně. Úplně jednoduchý, prostě to vytáhneš z krabičky a za minutu můžeš chytat. Máš to všechno nachystané. Takhle to je s R3-kama? S R3-kama, jo, víceméně, jo, ale musíš vědět, který čudlík. Já už jsem to úplně zapomněl. No, tam jich je víc. Já už, no. Takže ty si musíš si vzpomenout závody. Tady je jenom jeden čudlík, takže tady není co pokazit. Jo. A je to. Super. Moc hezký. Jo, a na tom je asi nejzajímavější ta cena, protože cenově je to hodně zajímavý, konkurenceschopný i těm českým značkám. No tak, no. Takže tak, to je asi všechno. Takový hezký pípáčky. Z toho to mám velkou radost, to je dobrý produkt. A ono víceméně tady tyhle funkce jsou dostačující pro 80% rybářů. Jako u nás určitě, že no. Dneska to nemůžeš nikde jako moc to. 180 metrů od prutu je poměrně slušná vzdálenost. Jo, ono záleží. Záleží. Prostě. Jasně, jasně, záleží na terénu. No a záleží třeba na tom, kde chytá, že v Česku to asi není možné takto chytat, jasně. Ale potom se bavíš třeba o valu nějakým, může to být 30 metrů, ale ten signál je mnohem horší, když chytáš přes hlínu třeba, a nebo se bavíš o závodech na balatonu. Máš to vyzkoušený na Páhlavě? Ne, nemám, tam jsem ještě neměl. Ale třeba ten balaton, jste tam dva rybáři, máte sjednocený to, připoslechy, máš ho u sebe, vracíš se s rybou a víš, že si máš jet na jedničku a šetřit baterku, anebo víš, že už je na břehu další záběr a jedeš plnej prostě pro další prut, že jo. Víš, co se děje na břehu a ten okamžik, vím, že ti závodníci to tak prostě dělají a je to dobrý, no, tady na tohle. Takže jako jsou to takový jakoby ořízlý R3-ky, když to řeknu, za to poměrně říct, lepší jako, cenu. Jako softwarově jsou jednodušší, mnohem jednodušší. Jsou jednodušší, nemají ano. Tam software rychlostní a takové věci, ale potom třeba nabízí možnost volby barvy. Jo. Jo, a to je, a to třeba R3-ky neumí vlastně. To R3-ky ještě neumí. Jo. Tam si kupuješ vlastně modrou, zelenou, bílou, červenou. Přesně, tam si to volíš. No. Jo, a tady jsem koukal, že už je i fialová, jo. A to R3-ky nemají. Nemají. Myslím, že to tak. Jako já teda vlastním R3-ky, takže myslím si, že si asi nikdy nekoupím už jiný hlásiče, jestli neodejdou, jo. Jako taky ale... si přiznám, že je prostě to je dobrý, no. No, no není co řešit, to je na tom to nejlepší, že přidáš, dal jsem R3-ky před 4 rokama na vidličky, a to by to tak nosím. Ano, přesně tak. Občas jako... vezmu nůžky a vyšroubuju baterku a dám tam novou. No, to je všechno. Přesně. Tak hele, Míro, to je super. Já si myslím, že jsi to ukázal tak nějak, co tady máš. Co? Ale teďkom teda, jako asi si myslím, že tam leží pár dotazů. Já nevím, jestli ten můj... Koukni na tvůj telefon, jestli tam máš baterku. My jsme to tady nechali jet. Když tak já to přečtu tady odsaď, to není problém, jo. Potichu. Ahoj Petře a Míro, tady máš donate, tom Discord. Jo, to už jsem chat. Děkujeme za donate. To znám z YouTubeka, to je ty hlášky, takže mám na večeři. To říkají YouTubeři, ne? To nevím, já tohle říkám. Jo, tohle je ten začátek, takže jestli k něm to budu číst, máš baterku nebo nemáš? GTL čekám taky. To bude dobrý. Takže teďkon zapojíme určitě byli. Nějaký dotazy. Dáte zase spolu menší výpravu, to jsme se bavili, chtěli bychom v srpnu, že? Až to... Pokud se to povede, no. Ano, pokud ano. Se to povede. No, jako ono to jezdí furt. Já asi někdy na slapech. Tak. O,
tady je dotaz, idem chytat na růžině na skopech skvy 24 mm, chcem na to dát popku 20 mm, kterou bys je doporučil, ananas, hotu na citrus. Já bych zkoušel, ale vzal bych i skopec skvidový popky někdy, ty ryby nemají rády. Třeba ty větší ryby nemají úplně rády, když tam dáš svítivou žlutou popku. Takže já mám rád i takový ty neutrálně barevné popky ve stejné barvě, jak je boj líst, takže tak. Jenom aby to bylo odlehčený vlastně. Musím říct, že mi hodně třeba na orlíku fungovala Monster Crab popka, když jsem to chytal. Tady je důležitý dotaz. Na hotových návazcích mi chyběl převlek proti zamotání, na nové verzi už je. Není, vedli jsme kolem toho dlouhý diskuze, ale schválně jsme ho tam nedali. No, tam je několik důvodů. Za prvé je několik délek převleku proti zamotání. Za druhé převlek proti zamotání většinou vydrží díl než ostrý háček, takže mám víc převleku než návazců vlastně. A potom je tam ještě jedna věc. Spousta Angličanů chytá tak, že má tu smyčku a provlíká smyčku. Je vlastně obratlík s tím velkým očkem. Ano. To je ten Uniring Swivel se to jmenuje. Jasně. A oni vlastně protáhnou smyčku a skrz smyčku háček a nedávají vůbec převlek. Vím. Jo, a to je... Takhle to chytají. Jo. A prostě všichni by kupovali převlek navíc, protože takhle to chytají, no, takže jasně. Z tohoto důvodu jasně. Jsme se shodli, že to tam dávat nebudeme. My sami máme tři délky toho antitanglu, převleku proti zamotání, každý mu může sedět něco jiného. Hmm. Takže já třeba na zavážku, na daleký odhoz dávám ten nejdelší, na zavážku dávám ten nejkratší prostě. A je to těžký, no. Hmm. Je to variabilní a nechtěli jsme tam dávat tři kusy plastu, aby si každý člověk mohl vybrat a platil všechny tři vlastně. Určitě, to je rozumný. Jako. Takže tak. Jasně. Je vidět, jak spousta lidí teď odešlo, přes 10 lidí z tu ránu, jak jsme dokončili ty produkty. Tak... teď to vidím, no. Tady je dotaz na Keycray, to už jsme říkali, prostě nějakým způsobem už se nám nedaří sehnat ty suroviny, co se nám dařilo sehnat předtím, řekněme to jednoduše, ten pramen nějakým způsobem vyschl, takže nepodařilo se nám to nahradit. Asi bychom to mohli nějak jako trochu ojebat, ale rozhodli jsme se, že buď to bude stejný nebo žádný, takže jsme to prostě museli zrušit. Klav mi vyhovuje. Na pružinku. Chápu. Klav mi vyhovuje na pružinku, je na ní jak stvořený. Já si myslím, že klav je úplně skvělý háček na ryby, to mám taky strašně rád. A jako chytali jsme, já jsem na to teď chytil... Já mám rád tyhle tvary. 115 šupináče mám, chycený ho letos a chytil jsem ho na osmičku klav. A prostě vyndal jsem ho, mám to natočený, bude to ve videu. Normálně jsem ho vytáhl jak nic, a osmička háček, ale on díky tomu to je osmička. Ale on je tak široký, no že prostě drží že on dostatek masa, prostě no. Přesně, on se drží. A ano. Já myslím, že je to skvělý háček, protože je lehký, drobný a umí vzít hodně materiálu, takže to fakt podrží. Chodíš i na štěrk do Ostrovské Nové Vsi a jestli ano, máš tam úlovky, co stojí za řeč, Zbyně a z Hodonína. Na Ostrovské jsem byl jednou se psem, teďka za klukama se podívat, ale na rybách jsem tam nikdy nebyl. Takže tak, takže tam nechodím. Koukám hodně, kluci ze Slovenska třeba jednou sledujou. Což jak správně na bahně, to jsme řešili, na rozkoši to vůbec neznám, tam jsem nikdy nechytal. Taky. No určitě nějaká helikopterová montáž třeba na daleký hody a nějaký ty prodloužené návazce z stopery další. Je spousta vod, kde v noci na dno a ve dne to dám do sloupce. Dotaz na R2, kde je u hlásičů vypnout úplně zvuk? U připoslechu nejsou vibrace. O tom jsme nemluvili, vej? No, to je pravda vlastně, no. To je další rozdíl mezi R3, na to jsem zapomněl. U připoslechu vibrace nejsou. A nevím, jestli jde u připoslechu... Takže nevibruje vůbec. Nevibruje, nevím, jestli jde u připoslechu úplně zvuk vypnout, ale na pipáku samozřejmě zvuk vypnout jde. Jo, když to zapnu. Vezmu tady tohle. Jo, tak to funguje. A jedním zmáčknutím, rychlým, tady zvuk vypnu. Jo, stačí zmáčknout to on-off tlačítko, zapínací tlačítko. A to se používá právě, když dávám prud do stojanu. Nahodím, šteluju. Jsou borci, kteří to nikdy nevypínají. Zdravíme Dušana Schneidera. Ani ve dvě ráno to nevypne, když si to šteluje swingry.
ale tady je úplně jednoduchým tlačítkem, stisknu a je to vyplý. Jo, dioda jede, výpak je zaplý normálně, jo. Stisknu a je to zase aktivní. Takže tak. Jasný. Ale prostě pro pytláky, že si vypne zvuk a tady to, že mu bude jen vibrovat, jo. Tak tady je bohužel škoda, že furt svítí dioda. Tak, tak to není, bohužel, že to bude vibrovat. No, nebude. Ne, nebude. Nebude. Já teda se vždycky bojím těch vibrací, že to ne to. Že mě to nezbudí. Pro pytláky. Jo. Víš? A tebe to zbudí? Ty nejseš, ne? Já nejsem. Jo, já vlastně taky ne. Kamarád říkal. Dám se pro kamaráda, jestli to má pytlácký režim. Kamarád říkal, že... že je škoda, že tady nejde zhasnout dioda, ale na R4 to přijde, takže dobrý. Jo. Na R4 tam je model úplně mrtvej pípák, takže vůbec nejeví vlip, co žádný známky života připoznovali. Jo. Tak. No, ty R4, ale ty proberem asi někdy jindy, to za prvý je nemám skladem. Mám pocit z toho, že to je asi nějaký týpák jako kosmický, tak vůbec nevím. To je pocit asi z toho videa, co tam bylo. Asi, ano, ano. No a z té ceny, že jo, samozřejmě. No, to je taky kosmické. No, tak právě to... Jo, tak je to nejvyšší řada, to jsme prostě naboukali vším, co, na co jsme kdy přišli, takže... Jo. Co jste našli po cestě, tak jsme tam dali. Všechno, co šlo, tak jsme tam dali. Ale tam je třeba, tam jsou skvělý ty režimy, přesně třeba režim jako úplně pytlácký, jede jenom při poslechné pípat a tak. Ale Míro, jaký máš ty slovo u nich? Když třeba máš, přijdeš s nějakým návrhem, konzultuješ to přímo s Angličanama? Jo, máme vlastně vývojáře, se kterými jsem v kontaktu víceméně. Řeším s nima hodně často jak reklamace, tak i novinky. Daj na tebe. Jako neptají se nás, ptají se nás na nový nápady o produktech, ale někdy třeba oni mají i vlastní vývoj a není to tak, že by nám oni psali, my máme nápad. To bohužel ne, to já se potom dozvím, že mi jdou nějaký vzorky něčeho už a jako až v ten okamžik se to dozvím, což je furt ještě v pohodě, třeba skoupový navijáky, oni putovali 2 roky po Evropě, každý jsme je chvilku měli a pak jsme je posílali dál a psali jsme k tomu, co bychom tam udělali jinak, takže... A oni a fakt jsme, třeba na něčem jo, zapracovali? Jo, jo, to jsme si fakt dali záležet a fakt jsme chtěli. Na něco spěcháš, takže to chceš prostě mít na další sezónu tu novinku, i třeba kvůli konkurenci, nebo kvůli nějaké výpravě, protože víš, že to tam odprezentuješ a tak. A nebo potřebuješ rychle doplnit řadu, víš, takže... U některých věcech, kde třeba bych se taky k tomu ještě chtěl vyjádřit, tak už tam tu možnost nemám a dozvím se to až vlastně, když už je všechno hotový. Ale na spoustě věcí si dáváme záležet. Teďka třeba, jak jsem říkal, že budou nový navijáky, tak Filip od nás už je všechny má doma. Prostě má ještě v základu bez loga, bez ničeho, úplně holej kus po celý víceméně, ale je to přesně o tom, že my se vyjádříme k tomu, jo, udělal bych delší kličku. Jo, nelíbí se mi oscilace, to prostě napíšeme jako report, že v Česku mají zákazníci rádi, když je ta oscilace pomalá, když ten vlasec vypadá prostě dobře na cívce a že si myslíme, že to pomáhá na hazování. To jsou takové věci, kdy někdy se nám extrémně vysmějou, jako... Jasně, já to říkal jsem Garymu Bejsovi, dovedu si ho představit, no. Že v Česku a na Slovensku máme rádi, když jsou skořápky od vajíček v boji rýsu. On se smál asi 5 minut na výstavě, prostě říká, jo, taky jsme měli v Anglii pár takových značek, co třeba neměli zaplacený popelnice, tak bordel házený do bojlisu. A v Česku jela reklama, články na Mrku o tom, že kapr, jak křoupe ten bojlis, tak to ostatní kapři slyší, jak on rozkřoupává ty mušle a svýma ušima to slyší a jedou tam se podívat, co žere a takové věci. O, teoreticky je to možný. Angličani na to moc nevěří. Takže tak, no. Kapr prý neloví ušima, já jsem si, jako, nevím, prý to nepoužívá, jako k vyhledávání potravy ty uši moc, takže to na něho nefunguje. Jo, a takový... Jo, já tě rozumím, prostě oni jsou jako by trošku někde jinde pak je ještě náročný, věcí, jako. Pak je ještě náročný, že jsou různý
různý ty styly rybolovu, ani v některých věcech vůbec nechápou náš svět, třeba selektování nástrahou. A nebo taky můžu říct, že úplně to oni nemůžou, neholdujou jako extrémně dlouhýmu odhozu. I když třeba ty svěťáky a tak a šampioni jsou z Anglie a že se to všechno v Anglii, dělají si ty dlouhé hody v Anglii, tak to tam není tak preferovaný, takže když já už po nich chcou dva roky ty temperovaný návazce, ujímaný návazce se to jmenuje, že máš vlastně 12-metrový šokáč, kde na jednom konci má, je to 50, na druhém 28 a dohodíš s tím třeba jako o pár metrů dál díky tomu, než když tam dáš celou 50. Takže tak, no, prostě ne vždycky se to potká, že ty naše české potřeby jsou celosvětové potřeby, jo. Což je taková věc, co mě mrzí, že nedokážu takto dobře ovlivnit. A nebo ono je to náročné, no, prostě, že jo. Přece jenom tam tu, tady tu moderní bojlí s kaprařinou nějakým bude způsobem... Bude lejt. Máme to muset přestěhovat. Nějakým způsobem asi vymysleli a prostě... Občas mi řeknou, že... Řeknu nějaký poznatek z trhu a z toho, co se tady prodává, co tady funguje, co je tady teď jak kdyby oběd. A oni mi řeknou, že to tak taky před 10 rokama dělali. No, jako jo, jo, jako určitě. Je to tak. Já tomu rozumím. Ono zase, jakoby něco dneska vymyslet, kort, jakoby Angličanům něco navrhnout, to je docela takový voříček, že? No. Jo, oni to všechno už takže měli. Ale už to je znali. To o tom, že jsem v kontaktu s vývojářema, a já přijímám reklamace, takže vidím hodně reklamací, takže mě samotného to štve, když mám hodně reklamací a prostě jim to posílám. A víš třeba zlomený nohy na hajdek, víš ty přední týkadla, tak prostě už je děláme jasně. Silnější, už je děláme úplně jiný. A to jsou přesně ty věci, co jsem rád, že oni jako vychytávají za pochodu, nepromítává se to v ceně. Protože jsou značky, kteří udělají na bivaku nový tyče. Míro, jenom se přestěhujeme tady do vchodu. Jo. Jo, nachystáš to? Co? Nachystáš to tam? Jo, určitě. Jo, dají to do nového odstínu barvy a pojmenují to jako nový model a udělají to o litr dražší a je to třeba jenom kvůli tomu, aby vychytali nějakou chybu. My se snažíme tyhle věci dělat za pochodu. A to je třeba na Titanech to bylo vidět, taková ta rozměrná tečka, která tvoří Ačkovou střížku, to jsme tam jenom tak přidali, nebo na no, třeba teďka ty zesílené trubky. A to jsou i věci, co prostě nejsou vidět na poprvé na těch produktech. Ale jsou věci, se kterými furt bojujeme. Byl na to i dotaz, třeba ty titanové očka, to je naše velká bolest, ona je to teda bolest jako celosvětově všech značek, protože prostě rybáři chcou titanové očka, protože jakmile začneš používat titanové očka na tom blanku, tak potom si vezmeš keramiku a připadáš se, jak kdyby jsi zvrátil do jeskyně s tím. Já si to zkoumám, vlastně to už nemusím ukazovat. No a co je za problém s titanovými očkama? Na některých kusech se objeví to, že vlastně ta titanová vložka, na ní se vytvoří zářez od silonu. Jo. Jo, nebo pletenky, u pletenky je to pravděpodobnější, že se to stane. Ještě i dost záleží třeba na vodě, na které chytáš. Když je to nějaká pískovna, kde máš prostě, kde se ti písek vznáší ve sloupci a ty to vlastně bereš na tu pletenku nebo na vlasec klidně, protože i vlasec se vlastně zašpiní, že to znáš, no, když máš lesklejnový vlasec na cívce a po měsíci je prostě jako matnej, tak to pak funguje jako brusná pasta a normálně ti to vybrousí ten titan a to prostě, že keramika je kámen. To, a pak je to prostě problém. To jako tím ocel nenarušíš. Nebo ocelí vlastem kámenu naručíš, ale tu ocel to postupem času dokážeš ohoblovat. No a je u nás prostě velice těžký, to celosvětově je těžký najít nějakýho výrobce těch titanových oček, který to udělá 100%, aby to vydrželo všechno. Takže to je taková naše věčná bolest. A to je všechno, ale snažíme se a líbí se mi i to, že když uděláme tu chybu, tak to napravíme jak kdyby v průběhu nezjištně. Víš? Že to nerušíme ten produkt, prostě to přiznáme tu chybu, vychytáme to v průběhu a další várka produktu už dojde. No tak co si budeme povídat, všechno vždycky prověří čas. No jasný, no, o tom to přesně je. To můžeš mít testerů kolik chceš, ale když máš jich 5-10, tak to prostě je těžko
dva roky prověřit hodně, že jo? No jasný, no. A to je zase něco, že vývoj nemůže trvat dva roky. Ne, já to chápu. To je potom o tom, že konkurenci to bude jedno. A pošlou to tam hnedka ten produkt do toho trhu a to by vlastně tím... Ty tím přijdeš o celý ten vývoj, že? Pojď tady, ať ono fakt asi začne, protože je to takový hodně zatažený. Bouřka. No, dej to, bohužel, takhle, no. Jejčky. Může dát blíž určitě. Jo? Takhle? Jo. Může být? Jo, snad budeme slyšet. Aby jsme byli slyšet, přesně tak. Takže tak, no. Ale zase se snažíme stavět co nejkladnější k těm reklamacím. Proto my reklamujeme jako spoustu věcí, co jiné značky nereklamují. Prostě. Ano, přesně tak. Musím říct, že opravdu... Samozřejmě stane se, nějaká reklamace je, Míra to řeší, i když někdy to trvá chvilku, ale ty reklamace než jsem s tím fakt za sebe hodně spokojený. Myslím si, že všichni musí uznat, že kdo nějakou reklamaci měl u mě, že prostě proběhla. Koukneš ještě na telefon? No, no, jenom to víš. Jestli tam ještě nějaká otázečka. Pytlácký režim, jsem mrtvej. Jak se máte dneska? Ne, tak víc tady toho není. Ne? Tak se ještě klidně na něco zeptejte. Ajdem. Když mám při poslech bivaku, tak je sice signalizátor sticha, ale při poslech bivaku řve. Já mám vždycky takovou, teda kamarád říkal, že když ho to třeba po půlnoci zbudí ten záběr, tak že se strašně lekne a automaticky schovává ten příposlech pod polštář. To je dobrý, to izoluje. Vy to tam na té Moravě máte těžký. Ne? Já jsem to někde zkoušel, ty kávu. Ale vy to tam máte těžký na té Moravě. Ne, my jsme všichni bez papíru, takže my jsme úplně v krytu. Já vím. Hele, tak takhle. Dotazy nejsou, no, já bych něco měl. Povinný volno. Můžu se ještě zeptat? Co chystáš v budoucí době? Ty konkrétně, ty. Jak teď máš s rybařinou a co nějaký tvůj osobní život a tak? Jestli chceš se svěřit? Nebo svěřit? Jestli chceš něco prozradit? V létě nechytám. Moja nás přihlásila na Beskidskou sedmičku, tak teď jenom běháme. To asi všechno, co jich tomu řekl. Takže ne, je mi horko, moc mě to nebaví ty ryby v tom horku, protože jsem se měl narodit asi od 1000 km severní. A od 1. dubna je mi horko, takže to fakt není úplná zábava. Navíc v Česku mě to nebaví celkově s těma pravidlama, na Slovensku jsem byl párkrát, ale je to takový, že buď to chce delší výpravu, ale tolik toho času nemám a na ty přesnočky se mi za tolik nedaří, když je prostě skvělý, že tam dojedu na hodinu spát, ráno se zbudím. Já vím, ale prostě krásný. Je to těžký nachytat, že? No a je těžký tak nachytat, no. Tak na náhodu. Na náhodu. Ale chystáme se do Rakouska na hodně zajímavou vodu. Je to soukromá voda teda, ale je těžká. Mm-hmm. Mělo by to být ještě těžší než to Slovensko. I když jsou tam obrovské ryby, tak jsou tam prostě řasy, vásky, omezený pravidla hodně. Že se tam třeba nesmí chytat na partiko. Nebo snad jenom... Nebo ne, že se tam nesmí krmit partiklem a může se používat jenom jako nástraha na háček. Mm-hmm. Jo, a je to voda, kde je strašně moc raků, to je něco, s čím já ještě nemám zkušenost. Vím, že ve Francii na to strašně trpí, že dávají bojlíc do smršťovaček a takový věci, protože to ti raci zežijou prostě i s vlasem, klidně, že ti i překousnou návazec. A jako samozřejmě mám vody, kde jsou nějací raci, ale je jich tam tak málo, že prostě třeba vytáhnu okousanou kuličku nebo něco, ale tam jako vytáhneš normálně návazec a ten vlas končí centimetr pod háčkem a celá kulička je není pryč. Tam. No, jasně. A vlas tam taky není. Smyčka pryč. Takže tak. Tohle se mi někdy stávalo, člověče. Na orlíku. To je fakt, tohle se mi, ale kdysi. To mi několikrát stalo, že jsem vyndal kuličku a prostě, no ne, nevyndal jsem kuličku. Jo. Uřízlej návazec. Vždycky jsem nad tím přemýšlel, jestli to mohl být rád. Jo, to kluci říkají, že to dělají, no, takže asi jo. Takže je to nejenom, že ti zežerou bojlíc, ale fakt prostě zežerou, no, překoušou tušní horku, oni asi mají dobrý kusadla. No. Ale a co, takže ještě se zeptám, co jako nešáci, co? Nějaká výstava, bude něco?
budeme zase představovat novinky ve Frankfurtu, tak jak oni. Takže to jsme se bavili, to jsi pozvaný. Tak jak oni. Sice tam teda letos nesmíme dělat live streamy, ale video se dá natočit. To chápu. A... myslím, že jsme nedělali live stream ani minule. Nedělali jsme. Myslím, že live stream jenom video. Jo? To bylo video, live stream se nesmělo dělat. Jo. Tak to je letos stejný tím pádem. No. Kolik chystáte novin? Ještě sám neznám všechny, ale o těch, co vím, tak vím, že to bude super. Pak je to zajímavé, já nedokážu říct počet produktů. 40. Asi víc. Ale jako chystáme nádherné věci, podle mě. Fakt chystáme super kapračské věci, jako fakt speciálky a i krásné věci. Takový... No, ty asi dělám, musím zeptat. Musíte počkat. Ty jsi fakt tajemný, ale... Jako jediný, co řeknu, protože vím, že to ničemu neuškodí a že je to asi jasný. My máme X-Series pruty. Je to odhozový prut, 12, 10, bez skoupového dílu, bez teleskopického. Prostě pevný dvoudílný pruty na daleký odhoz. A to jsou pruty za 3000. Jako já je mám strašně rád, tam je celý rok. Na Trivaliu jsem je měl, ale prostě není to prut, se kterým se dá hodit světový rekord. A vím, že, nebo chystáme prut ve vyšší řadě z toho nejlepšího banku, co jako jsme schopni na tom trhu najít. A ještě teda neznám cenu, asi bude dost vysoká, ale prostě pokusíme se přivést, vím, že to není pro každého, ale pokusíme se přivést prostě to nejlepší, co jsme schopni kdyby sehnat. Hej, a k tomu samozřejmě navíjáš. Tak to je mazec. Takže na to jsem hodně zvědavej. Ten poslední vývojový model toho navijáku už je v Česku, to má Filip u sebe, já jsem to ještě neviděl, ale podívám se na to, takže ještě budeme to ještě nějak spekulovat a budeme moct k tomu něco říct, tak jsem zvědavej sám, těším se na to a uvidíme, no, uvidíme. Jinak přátelé, asi to všichni víte, ale všechny nešácký produkty můžete sehnat na www.neš.cz psáno na sh. Tak to je jen tak jako taková pro mě reklamní suvka. Jiro, já se ti jako musím něco zeptat, ale nemusíš odpovídat. To uspalo ti to psa. No, tady. Já jsem jako zaslej. Myslím si, že už se o tom mluví rok nebo dva, že mi to potvrdíš. Vy jako nešáci chystají. No bo já vím, že se budíš. Nešáci chystají nějaký nafukovací čtum? Jo. To je další věc, to taky můžu říct, to se s ničím nekryje. No to je podstatný. Vypadá to, že v září představíme náš první čtum. Fakt jo. Ten vývoj, asi to bude trvat dlouho. Není to jednoduchý začít takto dělat skvělý čtumy, že každému to trvalo. Ale prostě nějaká první verze bude už v září k vidění, takže tak. A to bude prodejní? Jako extrémně nám to zkomplikoval ten covid, víceméně všichni, kdo trochu ví o těch člunech, tak prostě ví, že teďka ty čluny nejsou. Teď se na něco čeká, já nevím, já do toho tolik nevidím, ale vím, že všechno je teď náročný a prostě budeme mít vlastní člun. No ale tak to vám... Já jsem ještě neskoušel, takže... V tom případě to vám bude komplikovat mnohem víc věcí, protože k člunu potřebuje dalších x věcí. No, je to pravda. Takže vy pojedete asi echoloty, ne? Časem? Ne, to je elektronika a myslím si, že jako tento rok určitě no ne, tenhle rok. Ale samozřejmě v budoucnu to bude, že jo? My jsme začali čelovkama, takže logický vývoj je... Já pořád chci strašně moc pohybový čidlo. Víš, jako bezpečnostní. No, jako alarm. Alarm, no. A něco bude. A stále jsem se nedočkal, no snažíme se. Jo, taky už byly nějaký vývojový verze, ono to není zas tak těžký asi udělat, ale chtěli bychom, aby to bylo spojené s těma příposlechama, víš, a tak. A snažíme se dát si záležet, no tak. Takže tak. A jsou tam další věci, co bychom chtěli dělat, ale prostě ta situace je teďka těžká, no, nebo třeba v tom roce 2019 bylo mnohem jednodušší říct si, teď bych chtěl dělat tohle. A najít si suroviny, najít si někoho, kdo o tom něco ví, kdo to umí a tak. A dneska už to není jednoduchý. Dneska prostě jsme rok a půl čekali na linku na výrobu partiklu a jsme rádi, že po roce a půl konečně došla. Takže
Takže tak, nebo že nám to dokázali sestavit. Prostě. A to ještě všechny partikly nemáte? No, a to je další věc, to ještě všechny partikly nemáme. Nemáte, protože já mám objednaný a nepřišlo. No. A jak to, jak to s nimi je to vypadá? Náročný. Jak to s nimi vypadá? Nedokážu říct přesně. U toho Bulilisu se to hodně těžko předpokládá. A tohle dělají Angličani, jo? Jo, ty partikly jsou komplet vyrobený v Anglii. Takže věřím, že anglický trh má něco, co prodávat. Ale Evropa trošku zkomíná. Nemyslím. Evropa je větší než anglický trh. Je no, takže ale tak už zase máme, to jsou jejich lidi. My máme přednost. Fakt jo. Jo, už se to otočilo před asi loni, bych řekl, to dokážu přesně říct. Ale Anglie sama o sobě je strašně silná. Tam je strašně moc rybářů, má to tam obrovskou tradici, ale prostě ta Evropa tou velikostí jasně přejíždí. Hmm. Takže tak no. Co ještě chytáte? No, řekl prozrat něco. To je asi všechno, co tak můžu říct. Jo. Ale bude to krásný. Podle mě to bude hezký, ty novinky. Takže já budu muset poprosit Standu, aby mi natočil zase na jeho přístroj video. Ne, to ne. Jak se má Standa? Dobře. Teď jo? Se ženil. Jo, zaznamenal. Byli jsme na svatbě, bylo to hezký. Jo? Hmm. Tak to je fajn. Krásný to bylo. Takže Standa už jezdí na ryby jenom, když jdeme natáčet. Je mi to jasný. Jenom z pracovních důvodů, jinak nesmí. Čau, Veru. Říkal kamarád jiný. Je mi to jasný, to jsou soukromí věci, které tady lehce jako můžeš říct, chápu. Co nešácký tým, jak se to jako rozrůstá? Nebo... Rozůstaj se nějak. Tak je to stabilní, ale musím říct, že se jim daří klukům. Teda na Slovensku se nám to krásně povedlo vybudovat, lidi jsou spokojení. Máme tam úplně skvělý rybáře. Uh-huh. A je to radost je sledovat a jezdit na ryby s nima. Je to dobré. Jsi na kous, že jsou z toho třeba od těch Košic nebo takhle? Uh-huh. Máme dva východňáry, jo? Východňáry, ano. To není nic špatného, samozřejmě. To je jasný. Kdo s nima nemůžete pít? Já jsem tady měl vraženou třísku, já furt jsem udělal to. Jinak mám nešáckou pantoflej, takhle jsem ji otočil úplně a lehce mi tady praskl. Krokodýlka jsi udělal. Bohužel. Žralka. Jsem tady trošku zakop. Hmm. No tak jo, tak já nevím, tak asi... No a já se nejvíc těším na podzimní výpravu, na tu říjnovou, na Balaton. Hmm. To se fakt těším, protože já mám rád tu velkou rybařinu, mám rád prostě tu velkou vyvážku. Asi bych to nedokázal dělat celý rok tady takto, výpravu za výpravou, ale prostě když se na to člověk natěší, nachystá a pak je v tom prostě být týden mokrý, jezdit 500 metrů tam spát. Ale jak když tím jde rybec, no jasně. No, když to vyjde, tak... Jo, takže tak, letos jsem teda byl na Pálavě, ale tam to za stolik nejde. Letos je to nějaký zakletý ta pálava, prostě ona žádný extra velký ryby, co já vím, ještě nedala, ani takový počty, prostě se to nedá srovnat s tím loňským rokem. To je prostě rok a pak bude zase rok. Jo. A hlavně vždycky, když tam dojedu, tak vypadá krásně počasí, tak jak dneska, a jenom dojedu já, tak mraky zmizí, slunko 37 stupňů. Hmm. Když ty ryby jsou pak někde jinde úplně třeba. No a hlavně já jsem někde úplně jinde. No. Jasně. Takže tak. Tak já koupím ještě tady určitě. Se podívám. Míro, je problém, aby udělali tašku, co by byla víceméně pro evropský trh? Nevím, jak vypadá taková taška. Nevím, mně přijde, že máme kapradiny, teda taškoviny, obrovskou hromadu, že člověk může vybírat od rána do večera. To musíš vědět, ty to skladuješ. Jo. Nějaký tašky mám, teď jsem nějaký objednával, dneska mi odeslali zboží zase, no přišla faktura, faktura mi právě ještě nepřišla. Takže to, jo. Taškovina je asi nejnáročnější na rady. Hmm. Když mi někdo píše, můžeš mi poradit takovou tašku na něco, baťov na něco, nemůže prostě, každý to má úplně jiné. Hmm. A podle mě to je věčný hledání, jako najít, úplně si to vyladit do detailu, tu taškovinu, že člověk přesně ví,
na tuhle výpravu si vezmu to, na tuhle tamto, to je, je to náročný, no, ale já třeba za sebe, to těch musím říct, za sebe musím říct, že já jsem začal používat ty waterboxy, ty největší, a na ty delší výpravy je to prostě skvělý. Víš, tu velkou, širokou, dlouhou tašku, ona je boží v tom, že má to velký víko, takže máš všechno přístupný a je ti jedno, kam to položíš, protože je to prostě gumový, to umyju to vapkou potom. A dám tam prostě všechno. Dám tam úplně všechno. A jsem spokojený. No, samozřejmě nemá to žádný tisíc kapsiček a zvlášť zrovna tackle box, takové věci. Ale na ty výpravy, kde se vyložím z auta a chytám, je to úplně skvělý. Nebo jedu na člunu třeba někam. Třeba když jsem jezdíval. Ono je to o tom, jak člověk chytá. No jasný. No, přesně. To se tam dá radit vlastně. Každý to má trochu jiné. No. Jak k tomu přistupuje prostě celkově? A tohle je skvělý i na bojový střel kvůli myším, víš, že to prostě obyvuješ, můžeš to na měsíc někam použít. Kvůli nutrien třeba, to je taky velký problém, a nutrie to začíná být tak obrovský problém. Teď mi někdo ukazoval video, jak se vrátil z vyvážky, šel do bivaku a měl nutrien pod posteli. A vyháněl nutrien pod posteli. Ale a slyšel jsem, přátelé, možná by vás to mohlo zajímat, protože samozřejmě Labe, Berounka, další řeky, písku jsou taky. Nutri, prý, když jako odháníš a prý vemeš na ní klacek, no, tak prostě oni tě v noci zlikvidujou. A ne jako, že tě zlikvidujou, ale když prostě jakoby na ní vemeš klacek, tak ona prostě se ti vrátí a přijde se ti jakoby pomstí a něco tě rozkouše. Fakt. Takže spíš je lepší prý hodit něco, nějaký bojovýs. Jo, než právě. Fakt, jako zajímavý. Jako. Ale zajímavý, no. Nevím, jo. Já jsem se nutrií nikdy nebál teda. Do bobra bych kopnout nechtěl, třeba na Moravě, že bych vyběhl k záběru a zakopl 30-kilovýho bobra s těma jeho zubama. Ale nutrie jsem se nikdy nebál. Ne? Tuhle posílal kamarád bobra. Ne teda manželky, ale jako z Labe. Z Labe. Jo. Obrovský. Obrovský bobr. Na Moravě jsou giganti, to je větší než můj pes. Jako fakt masakr. Přišla tam otázka, Tome, čau, zdravím tě, jestli pojedeme na podzim na Orlas spolu. Já si myslím, že ne, ale my dva. Na podzim. Ne, ale spíš třeba během toho příštího měsíce, jestli by se povedly 2-3 noci, kdyby. Jo. Každopádně oni mají začít Orlík pouštět a bude to stát jako za prd. Až budou pouštět, to bude špatný. A to bude kdy? To jako se úplně neví, ale mělo by to být někdy v srpnu. Mm-hmm. Ale kdy, to prostě nedokážu říct. Zdar chlapi, Míro, budou se někdy vyrábět papuče do bivaku i velikosti 46, ženě jsem je koupil a hrozně se je pochvaluje. A já ji teďka závidím a chtěl bych si pochrochtávat taky. Tady těch dotazů mě konkrétně přišlo víc. Jednalo se o boty, o papuče. Navrhnu jim to. Jako my už máme 46 gumáky. Pro evropský trh. Teda prsáčky už máme ve 46. Mě psali 47. Některý, no, to je náročný. Jako. No je, no. Některý oblečení už máme i v tom 5XL. No ale 5XL, 5XL docela jako jede. Jako fakt. A jako zmíním to, no. To je takový těžký, že to je fakt okrajový strašně. Já vím. Ale to, nevím, no, je to náročný. Nechtěl bych mít 47 nohu. Mám představu a bylo by to náročné na ušití a i finanční, si myslím. No to bylo asi o té taškovině. No tak je po bouřce, koukej ty mračna. Ty. Včera byl úplněk. Dneska budou slunci. Nechtěl bych dneska sedět na Moravě. Zbojný jsem. Minule, když jsem tam byl, to jsem ti říkal. Věděl jsem, kde je taková díra kus pod jezem, tak jsem tak to pomalu pokládal hezky. Čekal jsem, kdy to ťukne a bum, rana do prutu. Tak jsem si říkal, když tak mám to návazec od slizu, tak jsem to vytáhl, nic dobrý, háček ostrej. Po druhé pokládám, bum, a chytl jsem ho normálně za hřebet. Jo, on mi dvakrát mi vyjel po olovu a prostě na podruhé jsem ho chytil za hlavu, jak má tu malou plutvičku, tak tam. Jak byl velký? Malinký, to byl malinký, taková 75, 80.
Jel jsem několikrát po náhozu, dostal jízdu a nikdy jsem ho nevyndal. A kamarád vyndal asi 1,60 m. Po náhozu prostě mu to je, hned to vzal. To je pěkný, jo. 1,60 m. No, mám nějaký pijavice, mám nějaký rousnice, ještě musím najít chobotničku, tu jsem teď pohledal, nemůžu ji najít. Bez chobotničky asi jen tak na žížele to asi o ničem, viď? Vábit. Ne, já si vyhýbám. No, já vím. Musíš to vyzkoušet. Musíš je přestat chtít chytat, aby ti začaly chodit sluče. Asi jo, člověk. To je základ. Asi jo. Jakmile si krmíš nějaké místo na kapra bojlí sem, to si tam bude tak 40. Jak tam dojedeš poprvé. Nelipel tam. No. Tak jo, přátelé, já nevím, jestli máte ještě nějaký dotaz, klidně se zeptejte, ale jinak tak nějak si myslím, že jsme popovídali, že jsme vám něco snad řekli, že jste se dozvěděli spoustu věcí, spoustu zajímavých věcí. Já třeba osobně jsem se dozvěděl něco zajímavého, co se týká novinek, to mě zajímalo. Víc teda Míra prozradit nemůže, čemuž rozumím. Nutrie na grilu jsou velmi chutné. No, to jsem slyšel, že je výborná. No. Ještě jsem jiné. Já jsem taky ještě nejde. Lepší prej než králík. Jo. Už je fakt výborná. A je to lepší než labuť? Labuť je hnusná. Fakt. To už zase mám kamaráda, který jí je. Jo. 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 Prej fakt není dobrá. Já vždycky, když uvidím, ty na ní mám chuť, si to představím. Víš, to by se mi nebyl říkat do streamu. Záběry jak ze dne díku vzdání. Víš toho krocena obrovského na stole a říkám si, jak to, že ti je těch labutí tolik. Ne, prej to není vůbec dobrý. Tak to se nebudu snažit. No. Jsem se ptal pro kamaráda. No jasně. Mně to taky říkal kamarád. Jo? Ne, jako opravdu. Myslím, že to bylo nějaký královský jídlo, to labutí. To nevím. Prej, já jsem to nejedl. Máš to prej zařídit v Anglii. Dobře. U nás na Nutrie platí jedině čtyřnový kámoš. Klacek, ovas, kobry a tak dále. Neplatí, už mi okousali i dřevěné klíčky na navijáka. Klíčky. Ale jinak na grilu jsou velmi chutné. Jasně, jasně. No. Ves je dobrý na rybách. Je. Je, určitě. Přesně tak. Akorát ono nemá klid od komárů teda moc. A normálně můj pes se naučil, už ví, jak funguje moskytiéra. A je to ta vnitřní ložnice v base campu, jak jsou ty boční ložnice. No. To má svou vlastní tu moskytiérovou kapsu, no. Když už má plný zuby komárů. Tak kde tam? Normálně dojde, tak se na ně dívá, zakněčí, jenom otevřou na voze do vnitř. Normálně už ví, že uvnitř nejsou komáry. Ale na té Moravě musí být strašně komárů. No. To tady jako naštěstí na není, na tom Orlíku je to dobrý. U těch řek, u Dunaje dole, to musí být hrozný. Yeah. To je očistec. No. To jako nechceš. To nechceš. To nechceš prostě. Ale tady musím říct, že Orlík dobrý. Jako fakt, píchne ti komár, ale jako dobrý. No. Mm. Ale řeky jsou horší, no. Nevím, já jsem teda očkovaný proti encefalitě, já to všem doporučuju. To je masakr. Co už to odnesli, že si tím prošli a není to nic, co bych chtěl zažít. Já jsem měl boreliozu a to je taková procházka růžovým sadem vedle nějakého zánětu mozkových blánů, no nějaké míchy no. Poškozené a když prostě potom... To jsou trvalý následky. Když tvůj kamoš ve 40 tahá nohu, tak to jako není nic, co chceš kvůli klištěti. No. Takže já už mám 3 dávky v sobě. Že ono, Míro, ono jako, no jako jasně, ale vždycky je to o té imunitě tvýho těla. Yep. Ono můžeš mít očkování, jaký chceš, a když budeš budeš mít tu imunitu dobrou, tak tě píchne, kousne kolik klíšťat a nic. Ale pak prostě bude slabší jediné, co? Ono tam je strašně rozproměný, že? No. Můžeš být oslabený. A určitě je to asi lepší. Můžeš to jako nepoznat, ty prvotní příznaky, zajde to někam daleko. No. Když to je jsem pravda. To s tou boreliozou měl taky, já jsem se vracel z Chorvatska, mě začaly bolet záda a já jsem ještě týden žil v tom, že to mám sklimatizovat. Jo, teďko někdy bolest. No, boreliozu to je 3 roky dozadu asi. Jo, tak to jsme si v létě. A prostě,
Já jsem nikde žádný flag na sobě nespozoroval, žádnou takovou tu falešnou chřipku jsem neměl, co má být. A až mě začaly bolet záda, a najednou mě začaly bolet různé části těla na dotyk, prostě už to už to zašlo hrozně daleko a měsíc jsem měl antibiotika, první dva dny jsem je vyzvracel vždycky, takže to bylo prostě obrovský odpor. A celý léto úplně v prdeli jsem to 12 hodin spíš, zbudíš se a je to, jak kdyby spal půl hodiny. Můžeš možná tak ležet zbytek dne prostě. To bylo peklo, ale furt je to bez následku, že? A prostě potom jedno špatné klíště, černýho Petra si vytáhneš a přesně, tady tak to nezaznamenáš včas, nebo dojdeš k doktorovi a oni ti řeknou, jo, máš angínu nebo covid nebo alergii na něco a nevím, nepodchytíš to hned a je průser. Takže doporučuju všem, no, není to sranda podle mě. A to očkování je úplně v pohodě. Jsou tři očkování, ne? To je první dávka, po měsíci druhá, po roce třetí, pak po třech a každých pět let. Jo, jo. Jo, ale je to já bez následku, je to tak, že tě neočkujou a nic tě nebolí. Samozřejmě ten den bys neměl cvičit, stejně jsem po tom jednom jsme byli nějak sportovat, nic mi nebylo, není ti blbě, nemáš žádnou horečku z toho. No, to je v pohodě prostě. To je jak dát si vitamín. Ale koukám na tvé boty. Co boty, budou nějaký? O, nevím o ničem. Ale možná jo. Jo? Nedivil bych se. Je velká šance podle mě. Ale to nedokážu říct s jistotou. Jasný. Jo, Alan má rád boty, takže kdyby byly nějaké rybářské boty, tak mě by to nepřekvapilo. Takže tak. Rozmýšlám nad zimními topánkami, než oplatí se počkat na nový model? Právě já si nemyslím, že... Teď už oni jsou nový model, že? No, nemyslím si, že letos hrozí, že by byl nový model zimních bot. A jestli by byly, tak se stejně bojím, že budou až jako v lednu třeba. A to už je pozdě. Takže na podzim bych asi bral ty, co jsou. No, protože my to tak s těma novinkama máme. My se snažíme je mít co nejdřív, ale... Musím říct, že nemám jako na oblečení, na... Jediný jako reklamaci, co jsem měl, tak velikost. Že prostě pán třeba neseděla. Ještě nějaký flek na něčem došel nebo něco. Jako už z výroby, že to by to nebylo. To možná. To si pletu, to je jedno. No, jako možná, že něco, jo, ale... Jako oblečení jako, že... je spotřební zboží, že já to vidím u nás prostě. Jo, ale... jo, flag, máš pravdu. Ale musím pláka. Říct, že já jsem nadšený. No, vlastně i tohle tam patří, ty... Ta Elasta řada. Ta, je to, to jsou je super prostě... a musím to, říct, není že... Není to čistá bavlna, je tam 6% Elastenu. No, ale příjemný, příjemný, jo, strašně příjemný. Nádhera, fakt jako super. Neškrtí to, nekrčí se to, protože ano, to má ano. Prostě... Není to jak bavlna, no. Jako lidi... U mě, teda aspoň u mě na e-shopu se prodávají nejvíc zelený trička. Zelený. S tím černým štvercem, ne? Ne, ty klasický jo. Starý zelený trička. Jo. Jo. Jsou skvělý, mám ho taky, musím říct. Ale ty Elasta, za mě, bombice. A tričko Polo se mi taky líbí. Já k tomu mám nejradši ty Elasta tepláky, ty tmavší, ty chladnější, tenčí, jak kdyby. Jo. Skvělý, já jsem to nosil celou zimu prostě, nejenom na rybách, jako to má normálně, to jsou nejpohodlnější tepláky i na spaní. Super, že oni mají ten dlouhý gumový lem dole, nebo jako elastický, takže skočíš do broďáku, nevěhne se až po kolena nebo do gumáku. Jako fakt to oblečení nešácký, jako každý, fakt každý prostě je úplně skvělý, je to skvěle udělané. Jo, tam si, fakt si tam dávají záležitosti. Jediné, co jako ještě fakt nemám, nebo jsem si to neskoušel, se je to zbytečný, ponožky. Jsem neměl. Ale mají ty hustý, hmňatý na zimu, pak jako... Ty jsem neskoušel, já. A ty normálně, tak nevím, tak ponožky mám, ale tak třeba si nějaký jedny taky. To asi taky budu dobrý. Na zimu můžu doporučit, to jsem byl úplně nadšenej, ty to taky oceníš, protože jsi extremista. O, ta vyhřívaná vložka do spacáku. Když na tu autobaterku. Jasně. Neskutečný. Fakt? Jo. Já jsem to měl v březnu, taky jsem jezdil, byl jsem v tom dvě noci v mrazu. No. Mám 45 autobaterku, to je asi na motorku spíš, 45. Ono samozřejmě i ty rybářský už mají větší kapacitu. A
ale já jsem měl prostě obyčejnou doma, nebo mám, co vozím místo powerbanky na nabíjení telefonu, protože na tom telefon nevím kolik měsíc. No jasně, jasně. A za dvě noci jsem to nevybil, to má několik režimů, jako extrémně teplej, nějaký 3 stupně a pak to má ještě jeden speciální a to je jako rychlej vítr. To jsem si oblíbil nejvíc, protože to je tak, že než jdeš zalíst spat, tak si to zmáčneš, takže lezeš do horkého spacáku. A to ležíš na tom, ne? Ty ležíš na tom, jo. To je jako, jako prostě radlo, jak máme ty naše spací systémy, že je lehátko, po obvodu je zip a je na tom přiklej spacák, nebo jako peřina, tak ty to dáš na to lehátko jako prostě radlo. To má z vrchu stejný semiš, jenom je uvnitř prostě ten výhřevný drát. A prostě to zmáčkneš nad tím správným způsobem na ten rychlej výhřev, to je, že ti to během 5 minut to vyletí na nejvyšší, jako na nejvyšší teplotu. A to je skvělý, že já jsem to tak udělal třeba nevím, v 11, co jsem šel spát. A ve 4 ráno nad ránem, když je ta největší kosa, tak mě prostě probudilo, že mi na něco někde byla zima. Jenom to zase zmáčkneš, do půl minuty už cítíš, jak se to ohřívá, ten okamžik usneš. A to teplo ti tam v tom dobrém spacáku ti to vydrží prostě 3-4 hodiny. A tady tímto způsobem to podle mě vydrží nesmysl. Můžeš testovat, takže na podzim si chystáš zase nějakou zimní výpravu. Protože vím, jak to je náročný. Je to náročný. To je vlastně... Je to o tom, že když si tohle zpříjemníš, tak potom můžeš dát mnohem víc energie těm rybám. Že když to nejde... Baví tě, to je jasný, jo. No, když jsi furt v zimě. Tak to všechno je motivace, nebo od toho, ano, pak ta tě, je vůry. Ano, pak je ta motivace, jak říkáš, ti jako opadává. Normálně by si šel, pak by si řekne, no, nebudu, jo, ještě první nebudu. Ten návazec vyměnil. Jo. Pak když jsi to promrzlej, no a to je právě to. Tak to tam hodíš zpátky a to pak dělá ten rozdíl. No? A to dělá ten rozdíl, jo. Přesně. Je to té pečlivosti, no to je to, co dělá Alana Alanem, on je v tomhle. Jsi nekompromisní. Nekompromisní. To vůči sobě extrémně přísnej prostě. Je to možný, jo. Ne, ale jako tak zase... A on jezdí po celém světě, to jako neříkám, ale v té Anglii nejsou zase takové podmínky jako u nás. Mm. To zase nejsou. Jo, to jo. Ale taky tam máš sní zimu taky, že jo, u nás. Ale co ve Skotsku? Jaký jsou ryby ve Skotsku? Nevím. Nevíš, nevíš. A spíš myslím takový to, že prostě může být zmoklej v mokrých hadrech. Jede. A stejně pojede znovu. Stejně zase vyjede na vodu a když ve 2 ráno se mu zamotá ryba do stromu někde, tak se tam potopí prostě úplný extremista. No on se normálně potápí, jo. No, on je schopný čokoliv, no. Víš, on, mu je to jedno, on prostě skočí do vody za rybou kdykoliv, kdekoliv, kde to jde. A jde jasně zatím, no. A je to i o tom, že... A o tom to je. On je vynojdou náhradní návazce ve 2 ráno na Balatonu ve člunu a někdo si řekne, ráno si musím udělat nový a on je ten, co se na hodinu bude dělat náhradní návazce, aby to okamžitě měl prostě. Jasně. A tak to je správně. Proto jsme tak rychle přišli s Brouskem. Asi víš, že to nebavilo. Ale já jsem si tak oblíbil ten elektrický Brousek, je strašně rychlej. Jo. Extrémně rychlej, takže já to fakt jenom zn a už jsem se to i naučil, že přesně, to nesmíš moc, nesmíš moc, to jinak ubrousíš celé hače. A tam je ta brzda právě, to je dobrý, že ta ti jo, to jo, jako to odpustí hodně, jo, když jo. To zastavíš, když to přeženeš. Jo. Už prakticky ten ruční mám ho tam, to už je občas na nějaký doladění, ale jako tím bomba, to fakt jako taky to je výrobek. Tím. A výdrž baterky? Já jsem se nebojí ještě snad nabíjel. Jo, nabíjel jsem, jako jenom si říkám, to preventiv. Asi už by mělo. No. Jenom tak. No. Dobrý. Jo. Přátelé, musíte si udělat radost v tom svém životě a koupit si ty lepší věci, protože lepší věci vám dělají lepší život. A jak jsme se tady třeba bavili o tom oblečení, tak přesně na tom jsem myslel, že třeba ty bundy z toho dutýho vlákna nebo ty nepromoky, to prostě, to musíte zažít, to se nedá povědět. Je to prostě tak skvělý, že to musíte zažít na vlastní kůži. No, nebo prohlídně. No. Ale nebát se toho, taky už jsem se to naučil prostě. No. Přesně tak. No tak jo, tak já se budu těšit do toho Frankfurtu, snad. Jo. Září?
říjen? Září. A to uteče jako voda. No a předtím ta výprava ještě, abych to chtěl zkusit. To musíme dát. Jo? Hmm. No ale právě, že oni snad v září to chtějí mít upuštěný, ale to bude kdy v září ten Frankfurt? Ke konci? Druhý týden. Nebo já mám pocit, že Orlík půjde dolů. No však jo, však tu výpravu můžeme dát v srpnu. Tak to dáme na slapek. Tam se ještě nechytal. To je pravda. Tam je to náročný, že jsi slyšel. No, všude je to náročný, když to člověk jako nezná, nebo prostě nemá na to ten čas. Pak se tomu trošku pověnuješ a najednou se to začne zlepšovat. Včera kámošovi cinkla 24-4. Jako neuvěřitelné. A to já ho do toho vždycky kopal. To já říkám, Radku, jeď na ty ryby, jeď, ty to tam nachytáš. A on, mě se nechce, nebo ne, nemám čas prostě, nebo a já půjdu radši takhle na řeku. No a teď si to, teď se, nechci říct, že se zbláznil, on se vlastně už to nezbláznil, ale prostě udělal tam už nádherný ryby, 16 chytil, já tam na ní čekal 3 roky, on ji chytil na první výpravě. Jako řekl bych, že těch velkých ryb je tam samozřejmě víc už, dorostly a dají se nachytat, jo, ale víš to sám, že jako dostat se přes 15 kg s kaprem jako na Orlíku není zase až tak jako úplně jednoduchý. Tak on není prostě. To je málo kde jednoduchý. No. Vždycky tam hraje velký procento štěstí no. Prostě. No jasně. To vždycky. Ty můžeš jezdit i na té Pálavě, to vidím. Jsou kluci, co, tam, co se tam roky pokouší. No. To třeba vždycky udělají záběr. No, jasně, to není to těžký. Těžký. Ale tam je těžký vyndat. To je správné rybě záběr. No, ty správný. No. Víš, to je to, ty tam můžeš udělat 30 kaprů pod 10 kg, prostě, když tam máš špatný hejno, nebo špatnou oblast, nevím, když tam ty velké ryby nemáš a to je něco, co ty neovlivníš pokaždé. To pak se mi povede, že jsem tam dojel na tom konci srpna a prostě na třetí zavážku vytáhneš 19, ani nevíš, ani se za to nesnažil. To taky bylo ve 4 ráno, jsem se těšil do postele zpátky. A prostě tam položíš tak na blind, hodíš k tomu 5 kuliček a za 5 minut, co to loží ve stranu, se to rozjede a je to tam, no, je to o štěstí strašně moc. Musíš dělat všechno dobře, ale to nestačí, že? Potřebuješ ještě tu druhou stranu, aby fungovala. Přesně tak. A pak začíná ta třetí část, musíš tu rybu vyndat. Musíš tu rybu vyndat. Spousta rybářů mi říká, měl jsem obrovskou rybu na prutě, ale prostě nevyndáš. Takže jakoby aby tě to někam posunulo, musíš ještě ty ryby vyndat. Jedna věc je dostat ten záběr od té správné ryby, druhá věc je tu rybu vyndat, být připravený na to. A pak samozřejmě třetí věc je být na to připravený na břehu. Spousta lidí chce chytat velké ryby, najednou ta ryba přijde a oni neví, co mají dělat. A jsou hotoví. Jo. Nemají podložku, nemají aspoň nějak něco prostě na tu rybu, jo. Nemají nic připraveného světla, nemají, takže fotka prostě, jo. Ryba půl ocasu pryč, nebo hlava tam není, jo. Tak je to mrzí, jo. Jo, a mrzí to, jako, a je to škoda, jo. Máš tu šanci, můžeš jí mít jednou za 5 let, takovouhle šanci. To je to, takže jako nebát se, bejt na to připravený, protože pak to přijde a už není cesta zpátky. A když si chceš udělat tu fotku, tu pěknou fotku, která tě bude hřát u srdce, tak vzpomínku mít budeš, ale určitě se člověk, proč to fotí, protože to chceš třeba někomu časem ukázat, jo. Můžeš na to koukat jenom ty, jako, ale většinou chceš mít vzpomínku a rád to i někomu ukážeš. No. Tak jo. Tak jo. Agresor 1 a Tondis, děkuju vám, kluci. Díky moc. Díky za vaši podporu. Ještě pro míru jeden poznatek k vylepšení neustále odlepující se vložky v pouzdře na návazce. Pouzdru na návazce. Já si vím, co myslím. Jo? Jo. Jo. OK. To myslím taky odlepilo. Díky, to DJ. Mně se to odlepilo, když se mi to slepilo plastickým olovem. Jsem to potom chtěl roztrhnout a vložky zůstaly u sebe a odlepily se mi ty látky. Jo. Tady Robert se ptá, jaké jsou velikosti vest. Petr nemá v nabídce.
ale já jako... My teďka nemáme vesty. Já si taky myslím, že žádný. My jsme měli vesty, možná to ještě je někde na nějakém obchodě, ale to už není aktuální. No, to jsou starý modely, jo, možná jo, někdo má na skladě. Takže takhle to je. Tak už jsem doma, opět se vrátím ke svému dotazu. Sorry Honzo, takhle jsme asi nepřečetli. Nepromokavá bunda s lehkou podšívkou je z té nejvyšší řady, to znamená Zero Tolerance, ano, Smog Waterproof. Co ta než Waterproof Jacket? Píše se u ní 10 000 mm sloupec. Waterproof Jacket je ta nižší řada a ta je taky nepromokavá, to můžete vyzkoušet, ale to je takový spíš... Taková pláštěnka. Ne, to není právě. Ona je spíš, jak dělá vás, ty nepromokavé hadry, jestli jsi to viděl, ano. Že je taková spíš hodně gumová, už to tolik nedýchá. Já bych řekl, že není úplně celoroční. Proto mám radši tu ZT Extreme, tu vyšší řadu, protože to je jako goráč prodyšnej, ve kterém vydržíš spíš i v létě. A ta má podšívku, ta nižší řada. Takže ta je teplejší prostě. Má podšívku. Jo, ona nemá jako izolační podšívku, ale je to prostě dvouvrstvá látka, řekněme. Jo. Že tam má zevnitř nějakou sítku. Takže tak, to mám taky. A v pohodě úplně. Ale já mám radši prostě to zelený. Jo. Ten Extreme, to je dobrý. Ten maskáč, jakoby. Ne. Ne, je maskáč, říkám to. První verze byla maskáčová, tohle už je zelený. Ten Extreme. Ne, to není ta novinka, ale. Je. Ten ZT Extreme, jo? Jo. Ta nejvyšší řada nepromokavých hadrů byla první verze, první generace byla maskáčová a teďka je nová generace, co změnili ve Frankfurtu loni a ta je zelená. A to je ta rozepínací jenom sem? Ne, to je celou rozepínací. Jo, tak já ji nemám. Jo, ty myslíš, že já jsem si to spletl. Já jsem si to spletl s tím kožíškem. Ano, s kožíškem. Jo. Jo. To jsem si spletl, já jsem si to A to je taky nepromokavá, jo. Ale jakoby... Ta má taky vodní sloupec, no. To jsme vlastně na rohlíku. No. Jsem tím možná zloupotím. Jo, takže aha. Na rohlíku, promiň, na balatonu. Na balatonu. Na balatonu. Si to pamatuju, jo. Nebo z videa. Jo, takže snad jsme na to odpověděli, no. V neděli na Labi kapr 16 kg, 20 kg, Lises na Red Hammer. Jestli. Agresore, tak to mě teda velice těší. To je pro mě krásná zpráva, děkuji ti moc. Ať se ti daří i nadále, 16 kg 20 je nádherná ryba. Rozumím a děkuji za odpověď. U mě si rozhodně střih ten smog je přes hlavu a já bych chtěl spíš klasiku. Jo. U mě asi rozhoduje střih, spíš takhle to bylo napsané, jasně. Jo, u mě asi rozhodne jasně, rozumím. Jo, ten smog je zvláštní tím navlíkáním přes hlavu. Je, no. Třeba zase bunda, ve které se strávil celý let. Ale já jsem jako nepochopil, tam máš baťoh. No, ty je. Si to vlastně, ty to zbalíš do toho baťohu. Když tu bundu, ty to otočíš na ruby no a narveš do baťohu. No. Tu bundu otočíš jako na ruby? Jo, to je prostě, to je... A narveš to do toho baťohu. Já jsem to zkoušel a mě to jako nějak, jsem máš to nepochopil. To no mám, no, dojdu pro to. Aha, to je problém tady, se dostat. Mí problém se dostat domů. Jenny, co se děje? Jaký dotaz? Tak můj pes bude žárlit. Tohle je ono. ZT Smog, on má uvnitř, má ten mikroflíz, velice příjemný kožíšek. Jo, ten je právě skvělý. Myší kožíšek. No, je nepromokavá ta bunda. Dívej, ty máš. To je kapse. No jasně. Je ten baťoch. Co nemůže vejít? Já jsem to asi zkoušel podle mě nějak. Normálně. Je to to zapnu. Narveš do toho. Já jsem to teda nikdy nepoužil.
My se snažíme to oblečení totiž dělat tak, aby bylo to i na, za prvé na normální nošení, ale za druhý nejenom na ryby. Prostě. Víš, ale mně se dost často stává. Aby to bylo efektivní, protože už to stojí nějaký prachy. Ano, ano. Takže nechceš mít jednu bundu na to, druhou bundu na to. Tyhle, Míro, já to nedokázal. Až teď to vidím. Proto mi to fakt nešlo. Nedokázal jsem to. Ale tak to prostě... jsem to dělal blbě, no. Nastarval do špatné díry. Tak někdy blbý, no. Jo, a je to. Tyhle, ty máš vlastně... Bunda je uvnitř. Jasný. Tady ti ještě zbyde kapsa na věci. Tak to jo. A ty si to vezmeš třeba nahory. Jasně, kampoliv. Když prostě budeš vědět, že může přijít. Máš stahovací pásku tady. Jo. Takže tak to vypadá. Potom, no. No, celá vidíš. Ta bunda je schovaná. Aha. No tak přátelé, jak jste to viděli, zase jsem se to něco dozvěděl. Tak, a ten baťoch je vlastně schovaný tady, že? Takže jo, teď jo. To zapneš. A kapsa je samozřejmě zvláště, kdybyš jo, to nedáváš věci jenom k tomu baťochu nebo kapesu. A je tam. Mm-hmm. Takže tak. Super, tak děkuju. Tak já se to nechám osvět. Super, dík. Tak to je bomba. Tak jo. Ale. Ukončíme to, já už na tobě vidím, že už je hodně hodin. Než je prostě jinde. Ano, než je prostě jinde. A jako je to tak? To je škodovka, simplikovat. Hele, ale jako musím ti říct, a už to opakuju, ale čím díl tu značku znám, tím víc přicházím na ty skvělé věci. Jakože to je fakt vymyšlený. Takže vážně ty lidi, co to dělají, jsou jako... To rád slyším. To fakt jako vymýšlejí dobře, no. Jsou to kapráři, jo? No. Jsou no. To je to, že... A já jsem právě chtěl říct, že spousta třeba myslivců mi píše, nebo trampařů. Si třeba někdo si koupil u mě lahátko a chtěl to prostě jako, že s tím trampuje. Moje, že prostě si to jako nosí někam, jako. Což nechápu, jako. Ale nebylo to nějaký to velký, jako, ale... Já nejsou to jenom rybáři, no. Komunikoval jsem s klukama, s horolezcema, víš, jako si jsou sportovní, ale jsou po skalách, taky když jsou, prostě jsou tři dny u nějaké skály, tak si taky kupují ty lehátka, protože na zemi se tak nevyspíš. To je něco úplně jiného. No, okay. Takže tak. No. No tak jo, přátelé, já vám děkuju, že jste tady byli. Doufám, že pro vás povídání bylo nějakým, aspoň minimálně nějakým menším přínosem, že se vám to líbilo. A další stream bude od vody. Další stream, můj stream bude od vody, myslím si, že někdy během víkendu bych ho mohl udělat, si myslím. A doufám, že další stream s Mírou bude od vody a že to bude v tom srpnu, jak jsme o tom mluvili. Takže se to povede. Kdyby jo. Aspoň 2-3 noci, kdyby jo. Aspoň to. Ale byl jsem s jedním... Tam musíme udělat stream, protože mě vždycky chodí záběry během streamu. Mě chodí po streamu, takže... A byl jsem na 24 hodin s jedním mladým kukem 14 lety. To jsem viděl. A 19 kg 10. Masakr. Krásná ryba. Masakr. Snad to zopakujeme. Určitě. Tak jo, tak se mějte. Přátelé, mějte se, loučíme se s váma, užívejte víkendu, bude krásně, zítra teda dneska asi bouřky a nějaký ochlazení, ale mějte se fajn, ať se vám daří a někdy, jo, abych nezapomněl, dneska premiéra videa Amuři z Orlíku 2, první díl, tak koukejte ve 8:45 a když to, doufám, že to klapne, tak já tam budu taky, takže přátelé. Jsou tam něci Amuři? Jsou, je tam... Můžu prozradit, je tam největší amur z Orlíku, můj, zatím. Povedl se mi jeden pěkný. Takže jo, mějte se krásně a ať se vám daří. Čau, čau. Děkuju, ahoj.